Uvidíme, jak to celé bude. Každopádně teď už se tady pojďme soustředit především na tenhle ten zápas Sinners proti týmu Gravity a v prvním kole tým Gravity jakožto teroristé. Vypadá, že tady nakonec bude velká kontrola medu a Gravity už to tady rozbíhají, připisují si první kill a hnedka z toho podlezu útočí na ten Ačkový site. Nachází se tam dvojice hráčů v jungli, takže tady budou odsmokováni, to znamená Gravity mají dobitý Ačkový site, bude tady bez problémů plnutá bomba. Mezitím ještě tady Kapi zabíjí dalšího hráče, no a tohle je dobrá pozice, protože on ví, že se tam nachází ještě jeden. Teď pravděpodobně možná i dokonce slyšel dropnout, takže se na to budeme se dávat pozor, ale tohle to bude strašně těžký retake. Gravity mají pod kontrolu úplně kompletní celý site a tady budeme se Zetko ukázat se svým USPčkem něco zázračného. To se mu daří, zabíjí Budvara právě na tom ninja spotu. No a tady Zetko tady zase v dobré pozici, smouknutá bomba, tohle se by mohlo hrát rozhodně ve prospěch právě Sinners a vypadá to, že přichází okamžité defizování. Tady to Mike bude muset dobře zahrát, tady tohle misuje, nakonec tam posílá další hlava, právě výpomoc z jednoho ze svých spoluhráčů z rampy. No a Gravity si připisují kolo a vypadá to, že se opravdu nebojí svého soupeře a půjdou naplno do tohohle z toho zápasu. A to je přesně to, co měli předvést, protože jak jsme naznačili, Sinners to je jejich mapa a jakékoliv zaváhání, tak bude brnkat především na nervy tohoto týmu. Takhle pokud tým Gravity velice pěkně rozběhnou ten Ačkový site, tak si myslím, že to může být hned v několika pokusech. Myslím, že tady co byla možná tak trochu chyba, tak to byl jeden z hráčů, myslím, že to byl Beastik, který se nacházel vlastně v rámci toho konektoru směrem k Ačku a byl tam až příliš dlouho. Hráči mu tam v podstatě proběhli tím podlezem a dostali se mu v podstatě za záda bez jakýchkoliv problémů, takže tam Beastik potom v ten moment neudělal v podstatě vůbec nic, ale má teď svůj oblíbený Deagle a s tímhle tím Deaglem bude chtít napáchat nějakou tu škodu, ale nakonec pouze nahitoval Kapazar na 8 životů, jeho spoluhráč ale podpořil, no a teď už se k němu také přidává Mikey a tohle vypadá vůbec špatně, ale Kenny ještě říká, že by se k této přestřelce chtěl taktéž připojit, no ale Kaparzo i s těmi 8 životy si taktéž připsal jeden z killů, no a Shock ten už ví, že je v situaci, ve které už nemůže pomýšlet na to, že by získal tady tohleto kolo ve prospěch svého týmu. Pokusí se nejspíš maximálně o nějaký ten exit kill, ale raději by si ponechal i ten Deagle do dalšího kola, což ale v tenhle moment nebude možná úplně jednoduché. Proti němu tady bude vybíjat jeden z hráčů, ten už ho teď spatřil, ale přece jenom tahle ta delší vzdálenost tak hovořila jasně ve prospěch Shocka a ten si tady připíše taktéž první kill v rámci této mapy. Pro Shocka by bylo nejideálnější scénář momentálně zabít Zurise a odníst si to SGčko, ale to si myslím, že by byla obrovská chyba právě na straně Gravity, takže Zurise už běží na té spawnu tak, aby vlastně žádným způsobem nedal aspoň tu nejmenší šanci, jak se sebrat tuhle tu zbraň. Páně Shock přežívá s Deaglem, přežívá i s vestou, i s helmou, to jsou určitě dobré utilitky, tak aby aspoň mohl potrápit i v tom dalším kole, protože ze strany Sinners uvidíme víceméně čisté eko, kdy tam došlo k nějaké P250, máme tam i ČZ, tu Deagle, ale to jsou zbraně, se kterými byste neměli nějakým způsobem vyhrát to kolo. Tohle z toho opravdu by si Gravity měli připsat i ten třetí bodík, no a pak se už konečně podíváme do toho plného nákupu. Každopádně, říkal jsi to tady předtím, Bestík tady má sice momentálně P250, ale ten spot, ten úhel, který tady drží, tak může udělat velký problémy, speciálně pokud máte ještě jednoho ze svých spoluhráčů na tom dřevě nahoře, který vám kreje palác, kde vlastně Beastik předtím umřel. Rozhodně, hlavně tam je Čezeta na tom dřevě, což na tu krátkou vzdálenost může udělat opravdu obrovskou škodu. Už jsme to několikrát viděli, že přestože máte AKčko, přestože máte například i nějakou jinou, řekněme, automatickou zbraň, tak ta Čezeta prostě těch prvních pár nábojů opravdu vystřelí hodně rychle. No a Mikey s tím tak trošku počítá, ví, že by se tady mohl objevit jeden z jeho protihráčů, ale nakonec zareagoval daleko rychleji než on sám. Neofrag tím pádem nevyužívá tuhletu Čezetu a vypadá to, že v tomhle kole to bude tým Gravity, který se rozběhnou směrem k Ačkovému sideu a tam bude znovu tedy připravený především Beastik společně se Zetkem a Zetko jako téměř v každém kole, tentokrát především se svým Deaglem, ale tady pozor na Kennyho, dokonce se samotným USPčkem taktéž utříleného zráčů Zetko, ale vyšel až příliš brzy, no a Beastik už je taky na 17 životech, takže to tady budou mít poslední dva hráči opravdu hodně složité, ale Shock se tohle nebojí a podívejte se na to, nakonec se tady ze situace 4 proti 2 stává situace 2 proti 1. No a Beastik se Shockem mají obrovskou šanci, protože Kaparzo má ve své moci AWP, které teďka bude switchovat alespoň tedy za Deagle, který by byl v tuhle chvíli mohl stačit i tohle SMGčko. Je stále lepší kombinace, ale podívejte se na tu hlavu. Nekompromisní Shock, 4 fragy a konečně je to právě on, který si zapisuje důležité kille v tomhletom zápase. Tady to byla opravdu neuvěřitelná série killů za pomocí Deaglu, kdy přesně jak jsi říkal, ze situace 2v4, oni vlastně poslali do Kaparza vlastně do nevyhratelné pozice, protože přece jenom pokud máte proti sobě soupeře s málo životy, tak AWPčko je ta poslední zbraň, kterou chcete disponovat. To opravdu byla nešťastná souhra náhod, no a jak jsem říkal,
ten nákup, se kterým Sinners absolutně nepomýšleli na vítězství, tak najednou si připisují důležitý bod, resetnou tu ekonomiku právě Gravity, no a je to jediný Zuris, který má AVPčko, jinak je tam pětice Deaglů, no a Sinners naopak na druhé straně úplně plný nákup a dokonce se jim podařilo ukořit si to SGčko a to bude zbraň, kterou Šok nebude chtít pustit ze svých ruk. To můžu pochválit, tak to je Caparzo, který evidentně informaci o tom, že jsou dva hráči na hitovaní měl, protože tam zkoušel ještě přejít na to SMGčko, ale ve finále opravdu Šok mu tam nedal vůbec žádnou šanci a poslal mu tam strašně rychlou hlavu, takže ve finále to zase bylo o tom, jestli prostě případně Caparzo bude mít tu reakci o něco rychlejší, ale v tomhle tom případě, jak říkám, byla tam nulová šance na to, aby Šoka v tenhle ten moment popravil, nehledě na ty jeho životy. Zetko teďka trošku zaštěstím přežívá v této situaci, ve které ho sice zasáhlo to AVPčko, ale neposlalo se směrem k zemi, tentokrát už je to tady, ale pánové pohlídají, no a pouze Mikey nachází jeden sílu, nakonec také druhý z nich. Šok se mu tam podíval a přece jenom tohle to jedno AVP, který si už tady protočili hned tři hráči, tak ještě zajišťuje tomuto týmu nějakou tu malou šanci, ale upřímně řečeno, bomba už je až za, řekněme, tím Bčkovým housem, což znamená, že Mikey se k ní úplně dobře nedostane. A mít AVPčko, mít Kevlar helmu, k tomu ještě Deagle, tady je jasná šance na to alespoň zachránit tady tuto kombinaci zbraní a doufat, že v následujícím kole to už i s touhletou zbraní bude zase ve znamení jejich týmu. Zároveň Sinners si budou muset dávat pozor na nějaký push, pokud se budou snažit Majka odchytnout, což by spíš neměli, protože ono opravdu nemůžou riskovat žádnou ztrátu zbraní. Vidíme tam Neofraga, který si svepnul právě tu M4 za SGčko, no ale měli by se oba dva týmy momentálně soustředit na toto savenout, protože ta ekonomika ani na jedné straně není vůbec dobrá. Samozřejmě Sinners po dvou vyhraných kolách v řadě a vyhraném tom Eku jsou na tom o něco lépe. Gravity čeká zase toho kolo s jedním AVPčkem, ale nemají finance vůbec na nic jiného, že tady to pravděpodobně bude opravdu to čisté Eko. Vypadá to, že tady si hráči ještě svepnou ten Deagle, využijte utility na maximum, protože přece jenom nechcete zase 100% zatěžit jednoho hráče. No a Majko tady má tak dobrou pozici, vlastně může s AVPčkem otevřít ten Ačkový site, nakonec mu tam jeden z hráčů si dnes proskakuje, ale tomu se nepodařilo trefit. Znamená zatím bez open fragu, no a ze strany týmu Gravity vypadá to, že uvidíme dobití Ačkového siteu. Bomba nachází se na té spavnu, už jsem chtěl říct, že to přijde nějaký ten fake, ale vypadá to spíš, že přijde agrese částečně z midu, nakonec by mělo dojít k tomu rozběhnutí Ačka, ale nejsou tam žádné utilitky, není tam žádný smoke, není tam žádný flash, tohle to budou mít Gravity strašně složité, protože tam je tolik úhlu, které vy si potřebujete zkontrolovat a potřebujete to nějakým způsobem rozhodit. Tady přichází ještě krásně využitý smoke, který celý tenhle ten push ještě o něco zpomalí. No a pak samozřejmě, když už se blížíme do té finální fáze, tak v moment, kdy se potřebujete rozhodovat strašně rychle, tak to jsou ty situace, kde vlastně vznikají chyby, kde se ty chyby dělají a to by právě Sinners měli okamžitě trestat. No, Sinners to teďka hrají hodně zataženě, nechtějí udělat zbytečnou chybu. Kenny si konečně připisuje ten první open kill, ale i teď ten tam nebyl úplně čistý, přece jenom Kenny na 18 životech, nějaký ten ding tam evidentně dostal, ale přesto všechno to důležité v celé ten moment zvládá, může pohodlně odstoupit, no a Neofrag zase proti sobě bude mít sice Deagle, ale pardon, to není ani Deagle, to je pouze Glock. Ale i přesto všechno ty primární zbraně by si teďka měly poradit s tady tímhletím setupem a vzhledem k tomu času, tak Team Gravity to prostě musí už teďka v tuhle chvíli zkusit rozběhnout. Pokud tady Kenny dokonce trefí jednou ze soupeřů, tak o to jednodušší ta situace bude, ale možná se k tam ani jeden z hráčů ani nepodívá. Nakonec podíval Budvar, alespoň jednoho z hráčů tady posílá k zemi, ale ve finále Sinners se poprvé dostávají do vedení a od toho třetího kola, ve kterém tam i ze štěstím získali ten první bod, tak už jsou zase oni tím tahounem tohoto zápasu. No ale konečně se podíváme také na full nákup na obou stranách, kdy opravdu tady díky tomu vyhranému Eku kolu, respektive kdy tam opravdu byla jenom část Deaglu, jedna ČZ, tak se si dnes absolutně rozhodili celou ekonomiku, ale ze strany Gravity tady vidíme agresivní push, rozběhaná rampa, ale tady mám BC krásnou pozici, zabíjí jednoho hráče, zabíjí druhého hráče, ještě tam má jednoho na Tetrisu. Otázka, jestli to náhodou nebude Kenny se svým AWPčkem, který jednoho odchytne, je to Zetko, který tomu přidává kill na Majkovi, no a je to tak 2v5, už jenom 1v5, no jako bych nic neřekl, je to čisté kolo pro Sinners. Tady okamžitě potrestali právě tu agresi ze strany Gravity a dokázali na to perfektně zareagovat. A byl to zase ten pop flash právě spod paláce, který neuvěřitelně funguje. Je tomu tak, hlavně ty smoky, které jim tam v podstatě ty Sinners rozhází.
který tam Sinners rozházeli, když sečteme s tou rychlou rotací, která tam proběhla, tak Team Gravity opravdu nevěděli, kam dřív skočit, jestli jít skrze ten smoke, nebo se naopak vrátit. Sinners už to potom pouze fulloutem stříleli skrze něj a díky tomu se dostali do této situace. Teď se ale trošičku agresivnější přístup, trošičku podobný, jako byl v tom prvním kole. I tentokrát toho dokázali využít, alespoň ve prospěch jednoho killu. Ten druhý zatím ale nepřichází, BCX si tady dobře pohlídal tuhletu situaci a přestože tam Mikey na chvilku vystrčil ten svůj deagle tak, aby mohl střílet proti tomuto protihráči, tak vzhledem k tomu, že tam nepadla ta hlava, tak to tady Sinners znovu velice rychle srovnali. Každopádně to minulé kolo perfektně zahrané ze strany Sinners a nedali téměř vůbec žádnou šanci proti full buy na straně týmu Gravity. Dryma Zuris ukořistil AVPčko, bude otázka, jestli se mu podaří připsat nějaké killy v tom Bčkovém baráku, protože to je strašně těžká pozice, kde vám tam musí vyjít timing, ale tenhle úhel, který drží šok, to je to nejhorší, co se mohlo Gravity stát, nakonec tam přišel jenom nějaký drobný damage, to znamená Zuris přežívá se 47 životama, bude, respektive dostane ještě příležitost zabít s AVPčkem někoho, ale Zetko už mu tady je na pomoc, tady to bude strašně těžké, protože ten úhel je nepříjemný, nakonec zvládá oba dva killy, mezi tím mu tam ještě posílá hlavu právě šok, takže tady to je vypadá to zase skoro čisté kolo. O, už jsem si myslel, že tam padne právě ten kill AVPčkem. Nakonec to se nestává, Šok tomu připisuje další kill. No a 10-0-2. To jsou krásné staty, to jsou ty staty, které byste chtěli mít v takhle důležitém zápase. Já si myslím, že pro Šoka prostě to všechno startovalo to třetí kolo, tam získal ty 4 důležité killy. Namotivoval se v ten moment, to už pro něj byly samozřejmě v součtu killu 5. No a těch zbylých 5, co teďka rozdává, tak to je už podle mě zase jenom to, že si prostě věří ten hráč, ví, že teď v tuhle chvíli se rozehrá přesně tak, jak je potřeba. No a když tomu přičteme ten zbylý tým, který má kolem sebe, tak si myslím, že to všechno prostě teďka do sebe perfektně zapadlo a ty první dva body, to byla opravdu v podstatě řekněme jenom ten první náznak toho, že Team Gravity by s nimi chtěli hrát vyrovnanou partii, ale si zatím na své vlastní mapy ukazují, proč si mapu Mirage zvolili a Team Gravity to s těmi taktiky na ten rozběh Ačkového nebo Bčkového sideu, tak bude mít strašně složité, protože co tě můžu tedy samozřejmě pochválit na straně Sinners, tak to je to, jak rychle dokáží rotovat. Ty rotace jsou strašně rychlé a ve většině případů, přestože třeba i Team Gravity získá jeden kill na tom jednom ze sajtu, tak než zabijí toho druhého hráče, tak se tam mezi tím objeví třetí, čtvrtý, no a v ten moment už samozřejmě je z toho zase vyrovnaná partie a ve většině případů counteristé potom budou mít výhodu. Tak viděli jsme to v tom zápase, který jsem komentoval, Esuba versus Defeaters, kdy Esuba na začátku měla na Infernu drobné problémy, kdy tam vlastně 3-4 kola vyhráli Defeaters, ale pak se absolutně dokázali adaptovat, zjistili, co soupeř hraje, no a reagovali na to podobně jako Sinners. Zatím tady ale série fragu, kdy Neofrag dokázal potrestat oba dva své protihráče, to znamená situace 3v3, podařilo se tam dát refrag a mezi tím Beastik ještě umírá na Ačku, ale od toho je tady šok, aby zase vyrovnal stav. No nakonec je to pouze na Kenim, který se nachází v 1v2 situaci, uvidíme ze strany Gravity push na Ačkový site, tohle by mohl být dobrý úhel, ale on je tam smoke v konektoru, který Kenny mu nehraje vůbec do karet. Znamená, Kenny se bude muset přesunout. Má tady dostatek zbraní podropovaných, tak aby se vylepšil svoji pozici, ale přece jenom Kenny je rozhodně AVPčkovým hráčem. Znamená, možná si dokonce bude s touhle zbraní věřit i do kače. Má deagle, to znamená na tu blízkou vzdálenost by si mohl poradit s touhle pistolí. Ale tady bude strašně záležet, jestli mu vyjde timing, vypadá to, že mu tam jeden z hráčů píkuje, nakonec to Caparazzo trošičku overpíknul, vypadá to, že přijde smoknutí defusora, a Kenny moc dobře ví, že se tam jeden hráč nachází na tom ninja spotu, je to Mikey, ale který mu posílá krásnou hlavu. No a Gravity si tak připisují třetí bodík, dokázal jim stáhnout, dokázali také udeřit na ekonomiku, protože přece jenom je to zatím Neofrag pouze s Beastíkem, který mají ještě peníze nějaké v záloze, ale pokud se jim nepodaří vyhrát tohle kolo, tak už to bude opravdu aspoň částečně finanční problém. Na druhé straně ty finance ze strany Gravity, ty vůbec nejsou dobré, oni opravdu potřebují si připsat další kolo a dokonce Zuri tam má pouze akorát tu Mac 10, což speciálně na Miráži, kde se musíte hodně snažit, abyste se dostali do close fightu, je nesmírně složité. No tam teďka mohli vidět, tak to je to, že Kenny missnul svůj první shot, což v jeho případě se nestává zase tak často, on si myslím, že je jedním z těch nejlepších AWP hráčů u nás. V tom případě toho to dokonce stálo nějaké životy, přesně tady 35 životů, ale přesto všechno stále přežívá s AWPčkem, vám občas stačí pouze jeden život k tomu, abyste klidně popravili celý tým soupeře, takže v tomto případě to není zase tak velký problém. Každopádně Team Gravity po té, co v podstatě nic nezjistili na té midové pozici, pouze nechali vyházet své soupeře některé granáty, oni jich mají stále ještě relativně dost, tak se přesouvají směrem k Ačkovému sideu a vzhledem k těm smokům, které tam ještě v tuhle chvíli mají, tak by z toho mohl být relativně zajímavý rozběh. Můžou si teď v tuhle chvíli v podstatě zasmoukovat jungle, můžou si zasmoukovat schody a ještě poté vyházet některé molotovy tím správným stylem.
Ale Zetko mezi tím na Bčku otevírá s tím jedním killem. No a tohle už je jasná situace pro zbylý tým Sinners tak, aby co možná nejrychleji rotovali na ten Ačkový site, což ale nebude úplně jednoduché, přesto všechno jsou tam stále ve třech hráčích. No a pro Neofraga to tady bude strašně důležité a on se tady připíše ty dva rychlé killy. Kapazdo tady připisuje alespoň první z nich, ale to je příliš málo a Neofrag, přestože tady byl popraven posledním hráčem s posledním hráčem na straně týmu Gravity, tak i němu uštědřil relativně dost zásahů a díky tomu se tam připsal alespoň ještě jeden rychlý assist a sečteno potrženo je z toho šestý bod pro Sinners. Neopravdu Sinners mají neuvěřitelně zvládnutý tu reakci na push Ačkového sajtu z té rampy. Neopravdu oni si tam dokáží perfektně pomoct, vyhodí tam ten pop flash ze spoda, no tam ještě ten molotov, přesně ta utilitka, o které si mluvil. Nakonec to opravdu si nezhráli moc dobře. Gravity ale se tady rozhodli zase pro ten midový push. Nakonec nevychází, Kenny myslel obě dvě své rány, mezi tím ještě přidávají další killy. Je to Neofrag, který z Ačka umírá, no a je to tak početní výhoda na straně Gravity, ale oni se nedostali moc ke zbraním. Nakonec se to tady ještě Mike odchytává jednoho rotujícího hráče, no a hned to vypadá pro Gravity daleko, daleko lépe. Ale budou si muset porazit ještě z dvojicových hráčů, už je to pouze na Zetkovi, který se nachází na Bčku, dobité Ačko kompletně připravené pro plant. Myslím si, že Zetko se tady rozhodne pro safe AWPčka, přece jenom není, vlastně by bylo naprosto zbytečné zkusit to nějakým způsobem klačnout, protože šance, že se vám povede tenhle ten 1v4 klač je opravdu mizivá, že opravdu se spíš tady bude soustředit na nějaké to odchytávání, vidíme tam už jednoho z hráčů Gravity. Nakonec přichází odhození toho AWPčka, otázka jestli se hráčům nepodaří najít, protože ten čas na to bude. On tady moc dobře ví, že se tam jeho hráč nachází, nakonec nevychází ten timing, nakonec se to neskontroloval úplně pořádně. No a takže je to jenom otázka času, kdy si pro něj dojdou, protože už tam vidíme dvojici hráčů z toho Bčkového baráku. Pokud by se mu podařilo připsat aspoň jeden kill, tak by to byl zázrak. Nakonec tady krásný fast scope, Kapazo umírá, no ale Mikey to okamžitě refragoval. Důležitý kill, protože to částečně bude hrát ekonomice Gravity, respektive bude to dělat problém ekonomice Gravity, protože ty samozřejmě musí teďka nakoupit zbraně, ale si dnes vedou 6-4, to znamená, že Gravity potřebují vyhrávat kola. Oni už prostě nepotřebují řešit, protože v případě, že prostě prohrají tohle kolo, tak už ten rozdíl tam bude zase o ten bodík větší. Každopádně vypadá to, že Gravity se opravdu budou rozhodovat pro ten mid push, no a Kennymu to v poslední dvě kola vůbec nevychází. No, Kenny, myslím, že snad už 3 nebo kolik kol opravdu ztrácí ve většině případů, nebo takhle. Teď to byla, řekněme, prostě tak rychlá hlava, že si s tím nemůže ani tak nějak lámat, řekněme, hlavu. Ale v ty předchozí kola tam byl až příliš agresivní, tam si myslím, že v tomhle případě to možná i stálo na tom, že Kenny prostě chtěl být tím open killerem a to se mu tentokrát nevyplatilo. V tomhle případě prostě jeho protihráč byl až příliš rychlý a SGčko proti M4, kterou v ten moment, který měl, tak byla daleko úspěšnější, takže sečteno potvrzeno, vidíme tady další tým Gravity open kill na midu, už po několikáté a pokud se tady tohleto týmu Gravity bude dařit, tak budou strašně pěkně, řekněme, rozrážet tu obranu, protože v ten moment, kdy porazíte hráče na midové pozici, tak v podstatě si otevřete celý ten střed té mapy, ze které potom můžete kdykoliv rotovat na jednu či druhou stranu a naopak Sinners v ten moment neví přesně, kde se soupeř nachází a celkově ty rotace, o kterých jsme tady mluvili, že mají Sinners velice dobře zvládnuté, tak jsou v ten moment o to složitější. Takže v tomto případě si myslím, že pro Team Gravity jsou ty midové killy strašně důležité. No a Zuris by k tomu tady chtěl rád přidat ještě nějaký ten kill další. Ale ten poplej se úplně nevydařil, Zetko tady mezi ně odchytil jednoho z hráčů, Šok se k němu taktéž připojuje, ale pozor, teď i na druhé straně se tady ty killy začínají tak nějak kupit, ale Šok nepouští Bčkový site a celé to teďka v tuhle chvíli stojí a padá na něm. A Zuris přesto všechno, ještě tohoto hráče přece jenom pošle k zemi, musí si teďka v tuhle chvíli počkat na to, až tady molotov dohoří, mezitím samozřejmě už Beastík je na tom správném místě. No a Zuris, první fake, neskouší teď a tuhle chvíli pokládat bombu, ale ten nejhorší timing si tu bombu bere zpět do rukou a znamená to jediné. Jednoduchý Beastíkův kill a také 7. bod pro Sinners. Tohle to byl opravdu ten nejhorší možný scénář, který se mohl stát. Je tam přišla krásný ten fake, vyzkoušel si, jestli ho náhodou někdo nepušne, ale v moment, kdy se mu to zdálo moc dlouhé, chtěl to zkusit po druhé. Beastík to neuvěřitelně využil a nakonec to kolo, přestože Kenny zase umřel na tom midu, ono to vypadá jako, že mu nevychází z pavny a i přesto se snaží tam být první. Snaží se tam být vlastně tomu, aby dal ten open kill, to nakonec opravdu Gravity okamžitě trestali, Sinners to nemusí mrzet, protože přece jenom je to týmová hra, to znamená, když se jednomu hráči nedaří, tak od toho tam máte ty 4 další spoluhráče, aby vás podpořili. A vypadá to, že Kenny opravdu teď to bude hrát daleko pasivněji. Nemá na to své AWPčko, nerozhodl se ani vzít scouta, protože přece jenom je to taková ta náhrada, kterou pokud hrajete ten mid, tak se rozhodně budete chtít snažit také částečně brát. A vypadá to, že Gravity mají dobitý ten mid. A jak jsi říkal, je to dobře strategická pozice na to, abyste kompletně rozpůlili celou tu mapu. No a zároveň teď tam přibyla ta nedávno lavička a také to trošičku usnadňuje té rotaci.
ten skok do okna je daleko jednodušší, najednou nepotřebujete dva hráče k tomu, abyste se tam dostali, takže to jsou určitě ještě o to víc, je to vlastně strategický bod právě pro tu T-sideu. No ale zatím dlouho, snad takhle dlouho bez open killu jsme ještě nebyli v téhle sérii. Myslím, že ne, no. Každopádně, co jsem ještě chtěl té lavice přidat, tak to je to, že se s ní dá strašně pěkně krýt i ten short. To už jsme viděli taky několikrát, že tam v podstatě vidíte ten vršek té hlavy a pokud se tam správně postavíte, tak můžete získat i jednoduché killy na tuhle tu stranu. Takže hlavička je opravdu velice pozitivní věc teďka v tuhle chvíli pro teroristy, kteří se nám teďka ale rozbíhají. Už jednoduše na Ačkový site, kde se v tuhle chvíli sice nachází na několik hráčů na straně counter teroristů, ale ten site je otevřený a tam ta bomba bude z největší pravděpodobností položena, aniž bychom viděli jakýkoliv kill. No a tady tenhle ten retake nebudou mít Sinners vůbec jednoduchý. Neofrag misnul svůj první shot. Místík tam uviděl na malý moment proskočit do sandwiche jednoho z hráčů, ale stále tady není jeden jediný kill. Teprve teď se připojuje Zuris jakožto ten první ostrostřelec na straně teroristů a vypadá to, že tady tenhle ten už v podstatě tíkající plant tak bude až nad síly Sinners, kteří to tentokrát nezvládli, jak by potřebovali a Gravity. Tak trochu vrací úder a začíná se nám to trochu vyrovnávat. Reka Prazo využil právě tu sílu SGčka, poslal tam krásnou hlavu na vlastně z té, až z rampy, skoro na CTčko. No a to jsou ty důležité killy, protože přece jenom pokud tam takhle hráče nepustíte, tak tam nedovolíte vůbec nic svému soupeři. Právě ty si tady tak krásně pohlídali. 5v5 situace retakeovat často nevidíme, tohle to byla opravdu jedna z těch výjimek. Případně Gravity si to dokázali ideálně pohlídat. No a vidíme na straně CNS zase hodně špatný nákup. 5 deaglů, 2 flashe, 1 smoke, ten decoy bych ani moc nepočítal. Tady má trošku smůlu Neofrag, hned dvakrát trefil Kaparza, ale přesto všechno Kaparzo přežívá ze 30 životy. Trošku miskomunikace na straně týmu Gravity, protože Kaparzo koukal hodně dlouho dobu do kina, jak kdyby ho měl někdo krýt, řekněme. Nikdo takový tam ale nebyl a Kaparzo může teďka v tuhle chvíli děkovat hlavně tomu štěstí, že přežil v této přestřelce a Neofrag ho neposlal k zemi, protože v ten moment by to byl opravdu hodně lajdácký open kill a ztráta na straně týmu Gravity. Takhle to Kaparzo ještě stále může přežít a se svým AWPčkem tady ještě udělat hodně velké poškození. To všechno zase i v tomhle kole. Už čekáme relativně dlouhou dobu na nějaký ten kill, každopádně na mapě Mirage, podobně jako na Infernu, to vůbec nic neznamená, tady se hraje opravdu až v té poslední minutě, většinou čekáte na to, co předvede spíš soupeř, jestli nebude agresivní, což v tomhle případě nedává úplně smysl, když se podíváme na ty zbraně, které Sinners v podstatě nemají. No a vypadá to, že Team Gravity se pokusí tentokrát si tak nějak spravit chuť na tom Ačkovém sideu, zase tím klasickým rozpoložením granátu a smoku. A vzhledem k tomu, kdo proti ním stojí, tak by to tentokrát vít mohlo. Tentokrát tam není právě ten hráč proti paláci, není tam vůbec žádná utilitka na ten popflash, no a podle toho to také vypadá. Gravity se to podařilo rozběhnout, připisují si kill. Tady Kenny ale posílá krásnou hlavu, mezi tím si tam ještě Shock připsal další, že máme tady situaci 2v2. Mikey má 20 životů a tohle to je ta situace, která hodně právě dává výhodu Deaglu, protože tam opravdu stačí jedna kulička, kterou by tyhle ty hráči měli na takovéhle úrovni trefovat. Mezi tím ještě dostává další damage. Znamená opravdu tady ještě přichází Molotov, který je trošičku později načasovaný, než mohl být. Každopádně pořád to vypadá pro Sinners naprosto retakeovatelně. Zetko tady musí dát další hlavu. No teď už je to pouze na Mikeym a i ten jeho život je ukončen, to znamená Shock tady přidává třetí kill, respektive druhý kill v tomhle tom kole. No a Sinners se tak zase podařilo vyhrát, skoro s tím vlastně nejhorším možným nákupem i tohle to kolo. A to jsou kola, které by mohly opravdu Gravity mrzet, protože přece jenom pokud by se jim podařilo vyhrát ty kola, které byly skoro povinností, tak oni by byli tím týmem, který by právě vedl. No je pravda, že to už jsou dvě kola v součtu, dvakrát to bylo proti Deaglům a řekněme, že v obou případech by to nebylo na kolo následující, nebo minimálně by to nebylo na nějaké další eko, v obou případech to bylo prostě proti eku, ale uvidíme, jestli tady právě ty dvě kola je nebudou ve finále mrzet, protože jinak hrají velice slušnou a vyrovnanou partii. Teď tady znova vidíme agresi, především od Kennyho, ten byl hodně rychle popraven, Neofrag ho zkoušel refragnout, ale Kaparzo stál na tom samém místě, byl připraven na to, že by se tam někdo v tom konektoru mohl ukázat a to se nakonec také vyplatilo. No a díky tomu tady vidíme hned dvojici open killu pro tým Gravity, no a Shock, ten tady bude muset být neomylný, pokud tady bude chtít něco s tím kolem udělat, ale ne. Proti Zurisovi to tentokrát nevychází a vypadá to, že v tomto případě to Sinners už budou mít zase až příliš složité a přestože Beastík se tady do tohohle stavu ještě bude chtít nějakým způsobem podívat a promluvit, tak díky tomu to spray už to nevychází tak, jak by potřeboval a Zetko na tuhle tu dlouhou vzdálenost proti SGčku z druhé strany nakonec se nedokázal odpovědět a znamená to šestý bod pro tým Gravity a také poslední kolo první poloviny. Je opravdu ze strany Gravity to bylo perfektně zahrané, ale zase samozřejmě ovlivnili tyto dva open killy. Kaparzo tam nebyl podle mě úplně v jednoduché pozici. Myslím si, že tam přišel dobrý flick, hlavně ten první kill, který zabil toho pošujícího hráče na midu.
To znamená, samozřejmě, říkal jsem to tady už v tom předchozím zápase, pokud prostě se vám daří otevírat ty zápasy, daří se vám otevírat ty jednotlivé kola, tak ono se těžce hraje, najednou když musíte hrát třeba pět tady, ale Neofrag poslal Káparzovi krásnou hlavu, Bystý k tomu přidává další kill, no a hned je to početní výhoda na straně Sternos. Tady ale ze strany Neofraga trošičku přehnaná agrese, kdy si chtěl dojít pro zbraň, Mikey to tak okamžitě trestá. No ale tohle z toho je velká ztráta a hlavně speciálně dobře zahrané právě ze strany Neofraga Bystíka, kdy tam poslali neuvěřitelné dvě hlavy právě svým soupeřům. No a díky tomu, jak hlavy poslali, tak se znovu pomocí Deaglu prostě dostávají do zajímavé situace a upřímně řečeno, ty Deagly fakt sedí. Já Zetka už znám samozřejmě několik let, co se i jeho, řekněme, práce s Deaglem týče. Ten je neumilný, ale když se k němu připojí další ostrostřelci, jako je Shock, Beastík, tak to je prostě něco, co se hodně těžko zastavuje, nehledě na nákupu, ale v tomhle tom případě právě ten nákup ještě přece jenom vykřesal tu důležitou naději pro Team Gravity, tak aby se rovnali na ideálních 8-7. Ale Zetko a Shock ještě neřekli poslední slovo. Zetko se tady ještě proskočí do kina tak, aby se ještě dostal do zajímavé situace. Teď by to chtělo se samozřejmě domluvit se Shockem, aby šli ve společný moment. No ale pokud se vám rozplyne ten smoke takhle před očima a za ním už stojí ozbrojený Zuris, tak to je zase už až příliš složitá situace. No a Zetko tady má hodně složitou klač situaci, ve které by musel poslat hodně rychle tři hlavy, tak aby se ještě k něčemu dostal, ale Zuris byl neumilný. 4 killy, 12 v součtu a skóre 8-7 po první polovině. Ta první půlka pro nás končí právě tím nejtěsnějším možným rozdílem. No a jsem hodně zvědavý, co si pro nás Gravity připravili právě v té obraně, kdy jakým způsobem dokáží zareagovat na tu taktickou stránku ze strany Stenes, už jsme o tom mluvili, nachází se všichni na jednom místě, určitě jsou naprosto připraveni, mají za sebou neuvěřitelně zahraný turnaj právě ve Švýcarsku, takže bude záležet, do jaké míry, respektive jakým způsobem se jim bude právě dařit otevírat ty sajty, respektive připravovat tak, aby to mohli pushovat. Protože to, co Gravity nevycházelo, tak byl ten Ačkový push, kdy opravdu hodně umírali při tom pushi z rampy, kdy se právě Neofragovi dařilo víceméně pořád je flashovat víceméně tím jedním flashem, ale ono tam není způsob, jak se tomu bránit. Tam opravdu, pokud to zahrajete dobře, pokud vám hraje do karet ten timing, tak proti tomu pop flashi se prostě nedá nějakým způsobem bránit. Tady máme tady další pistolkové kolo, které by mohlo naznačit mnohé. Pro Sinners by to mohly být dvojciferný, už by mohl být dvojciferný počet bodů, pokud by vyhráli tohle následující kolo. Mikey už teďka uviděl ten rozběh na Ačkový site a jasné, že v tomhle případě to bude Team Gravity, který až v pěti hráčích budou chtít nějakým způsobem retakeovat. Klasické rozpoložení, to znamená, necháte položit bombu soupeře a teprve poté se pustíte do nějakého toho retakeu. Teď tady vidíme hodně zajímavou přestřelku. Zuri se dostal do situace, ve které možná ani nevěděl, že bude. Přece jenom jeho protihráč Beastík mu tam proskočil a zabil jeho jednoho z kolegů. V ten moment tam přeskočili další z hráčů, toho už Zuris dokázal popravit, teď až Zetko. Nakonec Zuris se popravil, takže Zuris další hodně důležité dva killy. Přesto všechno bomba tíká už relativně rychle a Mikey, který má defusky, tak bude muset se svým spoluhráčem mít co možná nejrychleji dopředu. Díky tady tomuto smoku, tak tady ta šance samozřejmě je. Mikey tady teďka bude chránit svého spoluhráče a to se nakonec relativně daří. Uvidíme tady teďka nejspíše, ale defuse do smoku, to se nakonec podařilo a Shock, přestože by tady chtěl alespoň tohoto soupeře najít, tak se mu to nepovede a Mikey srovnává tempo hry a po 16 kolech máme vyrovnanou partii 8-8. Tohle to opravdu byl dobře zahraný 5v5 trigger, jak jsi říkal, pistolkové kola, speciálně tady na miráži na Ačku se hodně hrají. Prostě necháte hráče plentnout, dokážete si to způsobem, nějakým způsobem připravit a pak samozřejmě smouknutí defuseru, protože přece jenom, pokud vlastně zamezíte té vizi, no tak ten Glock, pokud netrefujete hlavu, tak on opravdu dává za strašně málo. A viděli jsme, že tam právě jednomu z hráčů se nás došly náboje. No a ono pak i to USPčko, za které slepnul, tak už nemělo vůbec žádné kuličky a už ho také nezbýval vůbec žádný čas, protože přece jenom 4 vteřiny k tomu, abyste defuzili bombu, to je opravdu rychlost, speciálně pokud nemáte tu vizi. No ale vidíme zase, rozbíhající ten Ačkový site, s tím jsou čtveřice hráčů právě už z rampy venku, s tím si ale ještě jeden z hráčů Gravity připsal kill, na početní výhoda na straně Gravity, ale tady Mikey krásně trestá, dokázal využít tenhle ten smoke ve svůj prospěch, to znamená asi dnes pořád nemají plentnutou bombu a budou mít strašně těžké, aby ji plentnuli. Nakonec tam opravdu dochází k dalšímu smoku, plentnutí, Neofrax si tady ale pohlídal tenhle ten úhel,
aspoň částečně dává výhodu svému týmu. No je to tak teďka na Budvarovi a právě Zurisovi, který to budou moc z té rampy zahrát. Je to tak šok, ale který se nachází najednou v 1v3 situaci. No a Caparzo je ten, který ukončuje jeho život ze strany Gravity zase. Dobře pohlídaný ten retake. Oni nespěchají, oni si tam pohlídají ty pozičky, nechají prostě se nesplentnout. Dobře, je tam to, že dáte soupeři víceméně v vozovkách zadarmo těch 800, který je ta odměna za ten za tu plentnutou bombu. Ale ono je to nemusí mrzet, pokud prostě vyhrávají kola, tak to je to, co ve finále rozhoduje a jsou ve vedení momentálně, je to 9-8 a pokud opravdu Gravity chtějí pomýšlet na vítězství téhle z té série, tak by si ideálně mohli připsat, nebo respektive tak připsat si k mapu soupeře, to je ten nejlepší krok, který prostě můžete udělat k tomu, abyste vyhrál. Je to krok hlavně k, řekněme, pohodě, protože v ten moment máte, řekněme, trošku volnější ruku, máte před sebou vlastní mapu, i kdybyste tu vlastní mapu nezvládli, tak jdete ještě na jednu následující mapu. Naopak soupeři dostanete velký tlak, protože naopak on už tu možnost na to zaváhání nemá, dokonce se ještě tam potrne určitě to, že ztratil svoji vlastní mapu, takže tím Gravity zatím míří velice za komfortním náskokem. Teď je Caparzo tady otevírá dokonce na Z-kovi. Takže jedno z těch díglů, které tady máme, tak nebudou využity. Mikey taktéž popravil dalšího z hráčů. No a jak bychom se připojili také další z hráčů na straně týmu Gravity, zatím bez problémů. Čistí tohleto 18. kolo především counter-teroristé, no a Beastie, které v situaci 1-5 a je jasné, že v tomto případě by tady měl být úspěšnější zase někdo z primární zbraní a tím byl kapitán týmu Gravity Caparzo, který si připsal už druhý kill v tomhle kole je celkově tedy kill 11. Má krásné KDA 1. No a teprve teď se nám Sinners ukáží jakožto teroristé na mapě Mirage a teprve teď nás můžou začít přesvědčovat o tom, proč si tady tuhle tu mapu zvolili, protože upřímně řečeno, stále jsem nějak od nich čekal trošku víc. No a tady to vypadá zase na rychlý push rampa, ale hnedka trojice hráčů umírá. Tohle co vůbec nevypadá dobře, ale je to zase na Šokovi, který se nachází v 1v5 situaci. Tady opravdu by se měl snažit nějakým způsobem zdržet čas, tak aby si se dokázali mezi sebou něco říct. Tady opravdu oni potřebují trošičku změnit ten přístup k Ačku, protože tohle to bylo strašně riskantní. Tohle to si myslím, že bylo až zbytečně moc riskantní, protože opravdu to bylo to první kolo, které měli s full bájem. No jak si říkal, bylo to kolo, které by mohlo znamenat, aby nám ukázali, proč si tohle mapu vybrali. No ale to druhé clean and easy kolo právě pro Gravity. Gravity mají docela vytvořený zajímavý náskok. 11-8, to už opravdu nechybí mnoho k tomu, aby si zajistili aspoň ten magický 15. bodík. A zase, je to ten krok k tomu dostat větší pohodu. Oni jsou teďka na koni, dokázali si připsat opravdu důležité kola. No a vypadá to tak, vypadá to, že opravdu Sinners využívají svoji taktickou pauzu, protože oni opravdu potřebují vymyslet něco proti svému soupeři, protože zatím to vůbec nevypadá dobře. Obecně řečeno, teď si myslím, že by mohlo hrát velkou roli, pozitivní roli, to, že teď sedí pohromadě, můžou se v podstatě k sobě otočit směrem i ke kouči, nemusí si to říkat skrze Discordy, nemusí si to říkat v podstatě skrze jakýkoliv komunikátor a můžou se velice rychle domluvit, podívat se i na sebe navzájem, zjistit tak trošku tu pohodu v tom týmu. A to zase může hrát teďka v tuhle chvíli obrovskou roli, ale jak říkáš, myslím si, že Sinners už tady nemají moc prostoru na zaváhání. Na ten moment ani nemohli nakoupit úplně za to, co by chtěli, nebo spíš neměli peníze na ty primární zbraně, takže nakoupili pouze, vidíme tam Deagle, klasické Chazety a dokonce i Tech, který se teďka v poslední době nehraje zase až tak často. No ale stále, v tomhle případě by tým Gravity neměli zaváhat, protože tohleto kolo je stále pro ně, řekněme, takovým tím kolem jednodušším. No a Zoris to teďka v tuhle chvíli velice dobře potrhuje. Na Zoris se říkal, že rozbíhají další hráči, ale zase i Mikey si tady připisuje další důležitý double kill, ale Beastie to vrací zpátky už s ukradeným SGčkem. A znamená to jediné, výhodu pro Sinners, pokud by měli v držení bombu. Bomba je každopádně na shortu a tam už se k ní naopak blíží Mikey a ten, když ji ospatří, tak zjistí, že vlastně nemusí zas tak moc spěchat. Vypadá to, že se zalezl do té místnosti vedle kina tak, aby se jenom počkal na defuse, respektive na ten zvuk. On nepotřebuje vůbec žádným způsobem to pushovat, přesně jak si říkal, on má čas. Teďka tady ještě Lezetko přehodil zbraně, dává informaci právě svým soupeři. Tohle to byl neuvěřitelně důležitý duel. Tohle to opravdu tým, který si připsal tenhle kill, tak se opravdu přiblížil k tomu vítězství. Tohle to, kdyby Zetko vyhrál, tak by opravdu si dnes dokázal nějakým způsobem zachránit i zase v tom ne vůbec dobře vyvíjícím kole, co se týče financí. Protože jak si říkal, byly tam nějaké dígly, nějaké čezety. Beastie tady má ale neuvěřitelně složitou pozici. Má celkem dostatek času. On ještě pořád může nějakým způsobem pracovat právě se svými soupeři. Může si z toho udělat částečně 1v1 duely. Protože se nakonec rozhodne pro ten plentnutí bomby, tak aby vlastně donutil na jednu hráče pushovat.
ale přece jenom toho času je strašně moc, on se teď bude záležet na tom timingu, vypadá to, že Mackey už se mu tam přibližuje, ale zatím opravdu hráči vyčkávají, oni si nesmí to pustit do těch 1v1 duelů. Oni ideálně by potřebovali to načasovat tak správně. Tady ale přichází dobrý timing, Beastik krásně využil své pozice. Nakonec ale okamžitý refrag. Beastik neměl tušení, že se jeden z hráčů nachází právě v tom marketu. No a Budvar se taky tak dojde k defuznutí bomby. Zase, Deaglové, respektive pistolkové kolo. Připsali si 4 killy, což kdyby jsme jim to řekli na začátku kola, tak si myslím, že by to docela brali. Plendnutá bomba, trošičku se finančně zahojili, ale není to žádná sláva. Oni prostě potřebují začít vyhrávat kola. A zatím se jim to ale vůbec za tu té stranu nedaří. Já si myslím, že to vyhrávání musí přijít nyní, protože pokud by za teroristy nezískali ani s tímhletím fullbuyem jakoukoliv výhodu a hlavně ty důležité body, tak už se dostanou do situace, ve které to budou mít až příliš složité. Zoris tady dokonce hraje dosti agresivně, nakonec ale ten správný moment přece jenom ustoupil, přišel mu tam další flash, takže tam si myslím, že už by to bylo až příliš složité a přestože Zoris zatím střílí velice pěkně, 16 kilů v rámci 20 kol, tak to je opravdu velice pěkná, řekněme, osobní vizitka a osobní profil. Ale přesto všechno se hraje Counter-Strike na týmový výsledek, na týmové body a těm ještě přece jenom trošku zbývá. Tady přece jenom tým Gravity ještě potřebuje, alespoň tedy 4 body, ale Sinners potřebují rovnou dvojnásobek. 4 body, aby dotáhli soupeře, 4 body, aby poté následně také otočili vývoj tohoto zápasu a to nebude vůbec nic lehkého, protože zatím mi přijde, že Sinners, neviděli jsme samozřejmě v tom prvním zápase, ale v tomhle tom druhém zápase na mě zatím působí tak trošku v křeči. Nehrají úplně s takovou pohodou, jakou bych řekl, že bych znal u Zetka, případně Beastíka. To jsou opravdu individuální hvězdy, které když se takhle spojí dohromady, tak si myslím, že to může velice slušně fungovat. No ale Team Gravity prostě nastoupili s tím, že se nebojí jakéhokoliv tady profi týmu nebo kohokoliv jiného a zatím to velice pěkně předvádí a Zuris tady to předvádí i v rámci tohoto dalšího killu. Zuris se připisuje i druhý z nich, Beastík, a s Kenny to hodně rychle vrací, budou chtít co možná nejrychleji položit bombu, což se jim také podařilo. No a Kenny, Beastík a Shock už mají jediný problém a to je to ubránit Team Gravity od té tikající bomby. No, tak pokud to budou střílet tak, jak to střílí, tak si myslím, že se tady ještě přece jenom Sinners budou chtít vrátit do tohoto zápasu, ale Caparzo nebude pouštět tohle do AWP a dokonce se nebude ani stahovat. Tam ten moment to bylo o tom, že by se Caparzo nejradši stáhl. V ten moment, ale pokud zabijete takhle hezky dozad druhého hráče a máte už proti sobě jenom 1v1 duel, tak to prostě šel zkusit, ale Beastík pro tentokrát ještě vyhrál tenhle ten souboj, ale Caparzo, moc pěkný, předpokládám, že Nozum tam v ten moment podle mě asi nemohl pomýšlet na nějaký scope, ale zatím taky velice slušné KDAčko a celkově Caparzo, myslím, že taktéž ovládá velice slušně zatím tuhletu party, tady tuhletu mapu. Myslím si, že nebo respektive doufám, že si tady to Caparzo klipnul, protože opravdu bych to chtěl vidět z jeho strany, tak aby jsme se dozvěděli, jestli to byl scope, respektive nějaký fast zoom, nebo opravdu čistě no zoom, protože jak jsi říkal, on se tam opravdu otočil k tomu, aby šel savenout, protože to byla 1v3 situace, tam s ním opravdu nemohl nic moc udělat. No nakonec se z toho dostal do 1v1 situace, pro Sinners ale tak zase obrovská ztráta, co se té finanční stránky týče, ale ono je to už za tolik nemusí mrzet, protože přece jenom, jak jsme se o tom bavili, oni potřebují vyhrávat ty kola. Oni potřebují zase získat trošičku to momentum na svoji stranu, protože i přes to prohrané kolo, respektive přes tohle to vyhrané kolo, tak je to pořád na straně Gravity, kteří tady působí, řekl bych, trošičku lepším, možná trošičku jistějším dojmem, protože přece jenom ta první půlka skončila 8-7 a byl moment, kdy bych to absolutně neřekl, kdy Sinners tam působili daleko jistěji, nepodařilo se jim na tohle to navázat. A vidíme zase příprava toho Ačkového sajtu, kdy se ale hned trojice hráčů nachází na midu, respektive v konektoru, tak aby to dokázali splitnout. Tady přichází další flash, který ale nikoho vlastně neohrozí, respektive to tak jenom trošičku zpomalí, ale Mackey si tady připíše důležitý kill v paláci. Je tam ještě ale další hráč s bombou, nakonec se rozhodl stáhnout pod ten palác. A tohle co budou strašně těžké pozice, nakonec mu tady přichází Molotov a Neofrag tomu připisuje 2 killy. Znamená zase početní výhoda na straně Sinners. A je tady ještě pořád Zory se svým AVPčkem, který se bude snažit zamezit plentnutí bomby. Otázka, kam ten plent přijde. Pravděpodobně by mohl přijít na short. Bratov přichází právě na short, ale Zory tady posílá krásný kill právě Kennymu. No a dělá z toho situaci 3v3. Budvar tam je ještě v džungli. Pravděpodobně utrpěl nějaký ten damage, nějakou tu výměnu názoru. Nakonec ale je to právě tenhle ten hráč, respekt, pardon, to jeho spoluhráč, který umřel při té rotaci z CT spavnu do džungle. No ale
ze strany Gravity už přišel ten call, pojďme sejvnout zbraně, nemá cenu nějakým způsobem tohle co dobývat, protože přece jenom tam může být hráč i na shortu a dokáže pokrýt právě takhle plenutou bombu. Vesaj Budva přežívá s 24 životama, znamená, že Sinners už moc dobře vědí, že tady přichází ten save, ale právě Zuri se svým AVPčkem by neměl vůbec žádný problém mít pokrýt tenhle ten short, tady ještě se potká, ne, nakonec tam přichází ta rotace na CT. Na CT, takže tady opravdu k žádnému odchycení už nedojde. Sinners tak stahují vedení Gravity pouze na dva bodíky. No a to jsou ty kola, které se oni potřebují připsat. Teď si myslím, že přichází, dobře, podle těch financí, no teď je to nejdůležitější kolo. Pokud ho Sinners vyhrají, tak pravděpodobně se dočkáme vyrovnaného stavu. I když teda, zase nechci si tady zahrát na Shadyho, kdy opravdu každá predikce skoro nevyšla, ale tohle je opravdu ten důležitý krok, který Sinners potřebují dělat. Teď by opravdu měli zapomenout na všechno, co se dělo a soustředit se plně na tohle kolo, protože to je to, které může rozhodnout, jakým poměrem vlastně Mirage skončí. Gravity v čem teďka nemají úplně výhodu, tak to jsou ty granáty, kterých tam zase nevidíme až tolik. Jsou tam některé smouky, některé ty granáty ještě nejspíše vyhodí předtím vůbec, než se Sinners rozběhnou jedním či druhým směrem. Ve finále, ale vzhledem k tomu, že Team Gravity jsou stále na mapě Mirage, tak ty smouky ve finále jsou něco, co je fajn, ale dá se to za ty counter-teroristy ještě relativně dobře zvládnout, stačí tam jeden, dva dobré popfleshe a v podstatě jakékoliv jiné atributy soupeře hodně rychle znegujete. Takhle, ale tady stále čekáme především na nějaký ten open kill. No a Zuris, podobně jako Kenny, i on hraje především tady tuhletu midovou pozici z okna. Hodně často také samozřejmě proskakuje směrem do konektoru, tak aby mohl pomoct svým soupeřům a byl tím překvapivým článkem. V tomhletom případě rotuje stále ze strany na stranu. Jo, Frak si nechal vzít 8 životů, uvidíme, jestli tohle třeba taktéž nebude dělat ten rozdíl. Kdo je na dobrém místě, tak to je Kaparzo a ten tady odchytil prvního z hráčů. Téměř se postaral už i o Neofraga, ale podívejte se na ty killy, těch tady padá opravdu hodně. No a posledním hráčem je Beastík, ale ten proti Zurisovi, který před chvilkou byl na midu, poté se podíval na Ačko a nakonec odrotoval až na B, získal ty důležité killy a nakonec přesně to, co byl ten vykřičník na straně týmu Gravity, se nenaplnil, protože tým Gravity tohleto kolo zvládli a stále tím pádem mají alespoň částečnou rezervu, co se týče jejich financí. Zopravdu Kaparzovi podařilo dostat do strašně dobré pozice, kde okamžitě potrestal tu agresi na short, tady přichází agresivní play a tohle co je od Neofraga skvělá práce, kdy si přepsal kill, který skoro nemusel být na jeho straně, vidíme tu okamžitou reakci ze strany Gravity, ale ona se bomba nachází na té spavnu, tohle co byl spíš takový ten úvodní push, jenom tak zjistit, kde se kdo nachází, net ale trojice hráčů ze strany Gravity na Ačku. Pouze je to pravděpodobně zase, ne tak není to Zuris, který se za AWPčkem nacházel předtím na tom Bčku, ale jak si o tom mluvil, z midu na Ačko, ale zase hnedka na B, tak aby vyrovnali stav, protože oni už teďka opravdu nemůžou mít žádným způsobem pod kontrolou mid, to znamená, že opravdu tohle je celé v režii ze strany Sinners, má dva hráči, ale teď se podívej, tam přichází ještě ta rotace ze strany Gravity právě na té CT a viděli jsme hodně si rozpušovat právě skrz tu šachtu, tak aby se tam dostávali hráčům dozad. Kaparzo to tam sice nějakým zázrakem s tou 180 potrestal, ale víceméně to bylo to kolo, které si Sinners připsali. Je to zase na Majkim, který tady potřebuje nějakým způsobem spotnou hráče, ale vypadá to, že už dostává, respektive dává to info se svým spoluhráčům, že přichází ten Ačkový push, že otázka, jestli tam ze strany Sinners nedojde přehnané agresi, protože tady krásný crossfire, nakonec hnedka dvojice hráčů, za to okamžitě potrestaná, Neofrag také tak umírá, a je to tak na Beastíkovi, který se nachází v 1v4 situaci, připsal se jeden důležitý kill k tomu, aby udělal ten úvodní krok, no ale je to hnedka právě ta podpora, kdy si tady Šuplík připisuje další důležitý kill, no a Gravity vedou 14-10, no ale zase ty finance na straně Sinners, kdy prostě prohráli to předchozí kolo, které bylo nesmírně důležité, Gravity na to dokázali zareagovat i tímhle s tím kolem a ty finance, to je opravdu čisté eko, tak aby měli do toho posledního kola, respektive do toho kola vykřičníků, kdy opravdu ten 15. bodík ze strany Gravity pravděpodobně bude za chvíli svítit. A my tady máme taktickou pauzu, jestli se nepletu číslo 2. Je tomu tak, je to taktická pauza, vzhledem k tomu, jak ten zápas probíhá, tak by to nejzvětší pravděpodobně by měl být právě taktický pos ze strany Sinners, kteří se o tom potřebují pobavit. No tak nějak musí i probrat, jestli tedy nakoupit teď nebo až v tom následujícím kole, a vzhledem k tomu, že už tam vidíme některé ty čeze, ty díly a podobně, tak je jasné, že si část ekonomiky ponechají do následujícího kola, ale i přesto všechno si nějakou tu šanci, nějaké to procento na vítězství chtějí urvat už v rámci i tohoto kola. No ale přesto všechno, Team Gravity zatím hrají velice slušnou partii a pokud si tady připíše ještě ty zbylé dvě kola, tak to pro Sinners bude, řekněme, první ztráta, co se týče téhle kvalifikace, protože proti svému
předchozímu soupeři, kterým byli samozřejmě hráči Exors Gaming, tak tam žádnou z map nestratili, vyhráli 2-0. No a Team Gravity je o to silnější soupeř a zatím jim to teďka v tuhle chvíli předvádí. A především Zuris, to je opravdu hráč, který si připíše vždycky strašně důležité killy. Občas jsou to open killy, občas jsou to ty závěrečné killy, ale když on je na jednom sideu, tak je to většinou obrovský problém pro soupeře a znovu to vypadá, že si vybral side správný. Znovu to vybral, že se opravdu vybral správně tady, ale misuje ten neuvěřitelně důležitý kill. Nakonec to tam Kenny trestá. Šupikom ještě přijal další kill. Kenny k tomu ale okamžitě refraguje. Kapel se zabil Neofraga. Je to tak situace 3v3. Dobrý site. Pravděpodobně teď dojde k plentnutí bomby. Je to tak. No a máme tady 3v3 retake. Když životy ze strany Sinners na tom nejsou vůbec dobře. Kenny si tady ale chopil AVPčka, to by mohl být ten rozdílový moment. Kdy opravdu viděli jsme ho tady posílat neuvěřitelné killy. Trošičku ztratil. Byl to právě ten Zuris, který tady trošičku zářil s tím AVPčkem o něco více než právě Kenny, ale tady přichází skvělý molotov, který Kenny vypálil právě z té dobré pozice. Šok tady ale posílá krásný one tap, dokáže k tomu připsat i ten druhý, nakonec si připsat nesmírně důležitý kill. Nachází se v 1v1 situaci, netrefil ten damage, ale tady otázka jestli... Wow, tam přišlo... Budvar tam chtěl trošičku nabejtit právě na ten defuse, ale Šok k tomu neuvěřitelně dokázal zareagovat. Pohlídal si tohle to. No a vypadá to, že Sinners by se možná mohli rozhodnout hrát jenom s Deaglema, protože to jsou ty kola, které vyhrávají s daleko větší úspěšností. My jsme to tady rozebírali už v podstatě několikrát, myslím, že tím ne v dnešním zápase nebo ne v dnešní kvalifikaci, ale kola, ve kterých máte čezety, Deagle a podobně, tak se hrají daleko jednodušeji. Viděli jsme to hned několikrát, v jedné době tak to bylo i na světové úrovni. Mibr takhle hráli strašně často s čezety a hráli strašně jednoduchý zápas, protože s těmi čezety to prostě zkoušeli rozběhnout a většinou jim to vyšlo. A Sinners zatím hrají dosti podobně s těmi Deagly, takže pokud by jim to takhle vycházelo i nadále, tak můžou mít Team Gravity opravdu velký problém právě i proti té v úzovkách slabším kolům, minimálně tady na papíru. Teď si tady i oni sami museli zvolit pouze některé Deagly a případně třeba Uzury se jsme viděli dokonce pouze USPčko. Teď tady ale Kapazo dokonce s plným flashem tak dokázal místíka popravit. Ukázal si také ponechat všech 100 životů a dokonce ukryl i AKčko, takže za něj osobně asi úplně nejlepší scénář. Kenny mu to teďka bude zkoušet vrátit alespoň do tohoto smoku, což se ale nepodařilo. Přesto všechno výhoda stále leží na straně týmu Sinners a ti by se teď v tuhle chvíli chtěli podívat skrze short směrem na Bčkový side, kde se k ním poté připojí i případný Šok, který se nachází v Bčkovém hausu. Tady ale nakonec je právě vypršení tomu smoku, respektive dva hráči Gravity se rozhodli pušnout, nakonec to Neofrag opravdu trestá, je to tak na Kaparzovi, který se nachází v 1v4 situaci, tady z jeho strany neuvidíme nic jiného než save, že přece jenom AVPčko je dobrá, respektive pardon, ten Kalach je tady rozhodně dobrá zbraň, nakonec přichází dobrý granát, který pošle Kaparze na polovinu životu, ale tohle z toho opravdu by prosím bylo obrovské zahození celého zápasu, kdyby se Kaparzovi podařilo klačnout, ale on to pravděpodobně ani nebude zkoušet, protože přece jenom, jak už si říkal, bylo toto pistolkové kolo, Kaparzo si tam krásně právě přes ten full flash připsal ten důležitý kill, ukořistil tu zbraň, no ale vypadá to, že Šok mu šel prostě vysvětlit, že tady žádné saveování nebude. Šok mu prostě ukončil život, pozbíral zbraň právě pro svého spoluhráče, tak aby si Sinners zase, jak už jsem říkal, to důležité kolo, které tady Sinners měli 3-4 kola zpátky, tak je zase tady. Vypadá to, že ale Gravity nakonec, oni potřebují si připsat ten jeden bodík a budou mít jistotu overtimeu, což je také rozhodně věc, která hraje v svůj prospěch, protože přece jenom ty 3800, co tam máme ze strany dvou hráčů týmu Gravity, tak nejsou úplně malé finance, ale oni se rozhodli full eco. Nakonec tady agresivní push, Zuris tady trestá jedno ze svých protihráčů, kterýmu se to nepodařilo refragnout, ale mezi nimi ještě Šupik tady připisuje rychlou agresi. Kde se stala chyba tady v tom kole? No, je evidentně jasné, že Team Gravity zkouší dát tu samou medicínu i na straně Sinners, protože přesně takhle Sinners porážili své soupeře. Tentokrát oni sami taktéž s těmi sekundárními pistolemi tady střílí jeden kill za druhým. No a z bárvojce hráčů, Neofrag a Zetko to tady budou mít obrovsky složité, protože Budvar, ten už se nám taky několikrát blízkl pomocí toho Deaglu a pokusí se o to i tentokrát a nebude na to sám. Zbylá čtverice hráčů na straně týmu Gravity už se dostala taktéž na blízké pozice a tím pádem to tady budou mít hráči Sinners opravdu hodně složité, ale podívejte se na to. Nakonec je to situace 1-1, ale Zetko s těmi 92 životy byl jasným favoritem, ale přesto všechno. Team Gravity nám tady zase ukázali, řekněme, velice slušnou hru i se sekundárními zbraněmi. Ty jsi říkal, opravdu, pokud máte tak špatný nákup, jako měli teďka právě Gravity, tak ono v té hlavě je to strašně jednoduché, protože vy nemáte nic moc co vymýšlet. Vy to prostě musíte zkusit, můžete akorát překvapit.
každý bodík, každý kill, každé vyhrané kolo, to už je něco extrémně navíc. Pokud se vám podaří opravdu vyhrát takovéhle kolo, tak to je jedině dobře. Je to takový malý zázrak. Sinners stahují to vedení Gravity, no a Gravity zase potřebují na to nějakým způsobem zareagovat. Vypadá to, že tady máme další pauzu, je to tak, zápas pozastaven. No a vypadá to, že ze strany Gravity přijde nějaký ten call. Mají dost financí, oni si můžou dovolit nakoupit opravdu AVPčko, nemusí šetřit. Dokonce mají, i pokud by se chtěli trošičku rozhodnout, protože to opravdu teď bude to 15. kolo, tak by si klidně mohli dovolit nakoupit ty AVPčka dvě. No a vypadá to, že Caprazo bude mít AVP. A nakoupí ho i Zuris. Vypadá to, že opravdu jo, vypadá to, že opravdu tady uvidíme dvě AVPčka. Přece jenom Caprazo je už takovým veteránem, si dovolím říct, české scény, kdy opravdu si skoro nepamatuju, kdyby tady Caprazo nebyl. Zuris ho doplní s touhle zbraní a teď uvidíme. Pravděpodobně tam Zuris bude zase na midu, Caprazo si veme to Ačko pod svůj palec. Nakonec možná... Možná ne, možná tam dojde k drobné rotaci, tak aby se to hráči připravili, ale vidíme zase ten odlišný přístup, ne ve okně, ale právě v tom konektoru, tak aby tady s tím mohl nějakým způsobem pracovat, ale už vidíme rozhozené Ačko a teď bude strašně záležet, jak na to Gravity dokáže zareagovat. No, vypadá to, že Sinners se do toho opravdu nebojí a přesto jak je důležité tohleto kolo, tak půjdou hodně rychle dopředu, ale Mikey je na dobré pozici, získává ten první kill, Beastix si ale připisuje další dva následující a to je samozřejmě obrovský teďka v tuhle chvíli rozdíl. Zuris, Caprazo, oba dva AVP hráči jsou teďka v tuhle chvíli v ne úplně komfortní situaci, protože do retakeu s dvěmi AVPčky to není nikdy úplně jednoduché, hlavně pokud Zuris teďka v tuhle chvíli misnul svůj první zásah a podívejte se na Neofraga, jedna rychlá kulka do Zurise znamená obrovskou výhodu na jejich straně, no a Caprazo je daleko. Caprazo je daleko, ale ví, že bomba ještě neleží, ale bomba brzy ležet bude, protože oni tady nevidí a díky tomuto smouku už ji neuvidí, ani kdyby se procházela po celém Ačkovém sideu, a to znamená jediné. Caprazo do téhleté situace už nemůže jít a musí zachránit své AVP a tím pádem se po 28 kolech podíváme na vyrovnaný stav utkání a 14-14 znamená jediné. Tohle bude drama, anebo případné prodloužení. Tohle to opravdu bude velké drama a speciálně s tím, s čím šli Gravity do tohohle z toho kola. Oni si prostě koupili dvě AVPčka, využili na to veškeré své finance, no a najednou to kolo prohráli a to je obrovský zásah do ekonomiky, protože přece jenom teď se budou pohybovat někde kolem těch 2000 a to rozhodně není vůbec to, kdybyste se chtěli pohybovat. Takže opravdu uvidíme 14-14. No a Gravity tady mají před sebou strašně těžký úkol, protože už to vypadalo, už i my dva si tak trochu troufnu říct, jsme jim věřili, že by si opravdu dokázali připsat tuhle tu mapu, ten pick právě týmu Sinners, no ale vypadá to, že Sinners nakonec ukazují, proč jsou oni tím profesionálním celkem, protože opravdu nebyli vůbec v jednoduché pozici. Máme tady tak 14-14, Caprazo zase jediný hráč s AVPčkem, byl to právě on, který dokoupil, protože přece jenom už měl nějaké té zásoby. Máme tady ale stack toho Ačkového sajtu, hnedka 40 hráčů se tam nachází. Je to pravděpodobně právě Caprazo, který se nachází solo na Bčku, přece jenom to je to, co chcete udělat. Vy potřebujete nějakým způsobem získat výhodu, ale tohle je strašně důležité kolo. Sinners by si tohle neměli dovolit ztratit, protože říkali jsme to několikrát, ten nákup na straně Gravity nevypadá vůbec dobře. Mikey tady se rozhodl pošnout palác, za to okamžitě potrestám, Beastix se na to dával velmi dobrý pozor, předává svůj tak 21. kill v téhle sérii, vyrovnává tak svoje KDčko právě na krásných 1, což je takový ten standard, který byste ideálně chtěli mít, cokoliv pod, není úplně optimální, samozřejmě pak záleží, jakou roli v tom týmu máte, protože přece jenom pokud jste support a hodně dropujete zbraně právě pro své spoluhráče, což už teď nevídáme tolik, jako to mu bylo právě před tou změnou ekonomiky, páně. A početní výhoda na straně Sinners, ale mají dostatek utility, oni tady mají ještě celou minutu, se kterou můžou pracovat, ale jdou právě do toho sajtu, který byl úvodně staknutý. Hnedka ale 40 smoku je tam připravená, tak by strašně dále, že si budva připíše nějaký kill deaglem, nakonec to nevychází. Zuris tady ale okamžitě potrestán, tohle je strašně těžký angle, protože on si prostě musí vybrat jednu stranu, nevyšlo to, Neofrago tam ze spoda zabíjí, tady ale by neměl najít... Já jsem chtěl říct, že Šuplík by neměl nikoho přes ten smoke najít, ale tak jak se prostě děje, je to nakonec Neofrag, který ukončuje život, no a Caprazo se zase rozhodne sejovat svoje AVPčko. Pro Šuplíka dobrá zpráva, aspoň částečně překazil právě ten, respektive zajistil tu smrt Kennyho, ale ten nákup prostě nasyčoval tomu, jak to právě se stává. To znamená, Sinners si tady připíší důležitý kill pro Caprazo, protože přece jenom pokud by umřel v tomhle moment, tak pravděpodobně nebudou mít na AVPčko do dalšího kola.
To je ten důvod, proč se právě Sinners rozhodli horašovat, protože oni si můžou dovolit. Oni prostě vědí, no dobře, je tam Beastie, který má minimálně málo životu, ale je tam Neofra, který má přes 8,5 tisíce, to znamená, on tam bude moct úplně bez problému dropnout nějakou zbraň, že ta ekonomika na straně Sinners do toho posledního možného kola, teda pokud se nepodíváme na overtime, respektive kde už je, jestli se nepletu, tak je to právě 10 tisíc momentálně, jak je to nastavené, tak tam už nemusíte řešit tolik ekonomiku, respektive ty první dvě kola. Takže opravdu nákup na straně vlastně skoro obou týmů je víceméně perfektní. Budvar tam nemá moc utilitky, ale má tam ten molotov, který je víceméně důležitý. Kaparzo ale otevírá na Neofragovi, šupí k tomu, ale nepřidá ten další kill. Nakonec je to Mikey, který ho zasupportil, to znamená početní výhoda na straně týmu Sinners, ale Kaparzo tady k tomu přidává další kill. No a to kolo tak strašně rychle začalo, opravdu Sinners mají obrovský problém, nachází se ve 2v4 situaci, tady ale Beastie to řeší krásnou hlavou, hnedka ale trojice hráčů v marketu, no a už je to tak pouze na Kenny, který se nachází v 1v3 situaci a má tři protihráče přesně v té pozici přímo před sebou. A já si myslím, že přestože Kenny může jednoho dva zabít, tak nebude čekat, že všichni tři půjdou z té samé pozice. Nakonec tomu tak možná ani nebude. Zoris už teďka v tuhle chvíli rotuje do kina, aby se mohl dostat na short. Přesto všechno tady tohle bude pro Kennyho strašně složitá situace a myslím si, že v tomto případě to všechno nasvědčuje tomu, že by to mělo být prodloužení. Kenny by se potřeboval blízkou klidně i tímhletím klačem. 12 kilů získal v podstatě v té první polovině. Ta druhá polovina už opravdu byla v podstatě bez něj. A díky tomu by si tady tuhle tu druhou polovinu a celkově tak nějak ten závěr velice rád osladil tímhletím klačem. Nakonec nechal proskočit prvního hráče, druhé už ale netrefuje, no a teď už je to tady celé na jeho díglu a tentokrát tady nevychází. A tak trochu mě překvapuje celá ta situace, nevím, jestli nechtěl zareagovat a opravdu chtěl, aby proskočil i ten druhý hráč, ale vzhledem k tomu, že toho druhého hráče už ani tak úplně netrefil, tak to nakonec dopadlo tak, jak jsme asi už očekávali a já si myslím, že to prodloužení tomuhle zápasu zatím sluší, protože oba dva týmy předvedly v podstatě vyrovnanou partii, jak v první, tak také druhé polovině a tím pádem si myslím, že zatím opravdu není vůbec, ale vůbec o ničem rozhodnuto, protože v obou případech to bylo 8-7, což znamená vyrovnaná strana a přesně o tom Mirage je. Není to teroristická strana, není to teroristická mapa, prostě nic takového, je to čistě na skillu a připravenosti obou týmů. Pravdu, tady se povedly ty úpravy, které to tak trošičku vyrovnaly celou tu mapu. Myslím si, že Kenny ho tam ještě v té poslední situaci trošičku rozhodil ten jump, kdy většinou, když proskakujete právě tady tím oknem, tak skáčete přesto, ale on tam došlo k tomu jednomu odrazu ještě v tom rámu okna, takže samozřejmě to vyvýšení. A vy v téhle situaci prostě potřebujete trefit. Kenny věděl, že potřebuje trefit svého protihráče, to se nepovedlo. No, my tady máme ten overtime 15-15, 10 tisíc a je to ta magická hranice těch 10 tisíc v případě, že prohrajete obě dvě kola, tak vy na ten třetí nákup ne tak úplně máte. Takže tady opravdu, a většinou vy jste to tady, jestli se nepletu, říkali právě se Shadym, kdy pokud vyhrajete všechny tři kola v tom overtimeu, tak většinou už to nějakým způsobem doklepete. No jako vidíme, jestli tomu tak bude i tentokrát. Myslím si, že v tomto případě ten vzorec by měl být asi přece jenom o něco jiný, protože v tomto případě opravdu, jak jsme viděli v těch obou polovinách, tak skóre vyrovnáno, takže i tady bych očekoval klidně spíše skóre 2-1, rozhodně ne 3-0, ale pokud jeden z týmů získá 3-0, tak si myslím, že opravdu to bude, řekněme, taková ta pozvánka k tomu, aby tu mapu nakonec zvládli. Teď se tady Sinners dostávají sice na áčkový site, ale bomba netiká a naopak jeden z hráčů už padl už také Zetko, no a to už je samozřejmě velký problém pro Sinners, protože ti se sice na áčkový site dostali, ale těsně předtím, než vůbec položili bombu, tak už tam dva z nich padli k zemi a to znamená jediné, že zbylá trojice hráčů už to bude mít strašně složité, ale už nemůže ustoupit. Už je příliš daleko, už nemá žádné, řekněme, atributy, které by jim pomohly v tomto případě a tak musí být o to důležitější jejich aim, který relativně vycházel. Trošku mě mrzí, že tady v tuhle chvíli Beastie nezareagoval, protože rozhodně byl favoritem v tenhle ten moment a řekl bych, že tam na to i ten prostor a čas měl. No ale teď tedy přesto všechno se Sinners ještě dostali k velice zajímavé situaci 2-2. Je opravdu prošla trošičku nešťastná situace, kdy tam nemá rozbitou tu šachtu, která by udělala obrovský bordel. On ale úplně možná nebude, nebo respektive ani nechtěl rotovat, protože přece jenom jeho spoluhráč se nachází právě na tom Ačkovém sajtu. Teď si budu muset dát hráče pozor, aby tam nepušil právě z té jungle. Nakonec tady ale Neofrag dokázal pohlídat právě svého spoluhráče. No a série fragů, kdy Neofrag i Shock si v té 2v2 situaci připisují po jednom, tak nakonec to drobné zaváhání opravdu, jak jsi mluvil, kdy tam byl trošičku Zetko ve výhodě v té jungle, tak nakonec je to nemusí mrzet. Jen si tak připisují bodík, který je nesmírně důležitý. A jak jsi říkal, podle toho vývoje bychom se opravdu spíše měli dočkat nějaké toho vyrovnanějšího overtimeu právě většinou tom poměru 2-1, protože ono přece jenom, ono tam není moc jiných možností.
Každopádně po prvním prodaném kolu, tak tady vidíme pozastavení zápasu. Těžko říct, jestli je to ze strany týmu Gravity. Logicky po prohraném kole by to tak nějak mohlo být, vzhledem k tomu, že pro tým Gravity to teď v tuhle chvíli hlavně znamená to, že si budou chtít koupit ještě jednou tak nějak ten full buy, poté už by se k němu úplně nedostali, takže si myslím, že v tenhle ten moment by to tomu odpovídalo, ale nebudeme předvídat, přece jenom stále. Je tady i Sinners, kteří se můžou pobavit o čemkoliv, protože upřímně řečeno, oni to sice zvládli to kolo, ale nevyvíjelo se podle jejich představ. Vy se tady každopádně ještě můžete v rychlosti podívat na celkové zápasy, které už tady i v Losers Bracketu dopadly, například vítězstvím týmu Moops za stavu 2-0 proti Exors Gaming. Exors Gaming tím pádem už jsou jedním z týmů, který budou hrát tu druhou ligu. Mohli se tam vidět i několik dalších týmů, jako je třeba XD, kteří taktéž budou hrát v Tipsport Q-ligu v té druhé divizi. No ale my se teďka budeme koukat spíše na Sinners a Team Gravity, protože to je naopak tým, který podobně jako další tři týmy už po sobotních zápasech budou v té první divizi. Tady opravdu se hraje o hodně, protože přece jenom ta jistota té první divize je obrovský rozdíl oproti tomu, že se najednou budete muset v neděli trápit se stavem 1-1, kde se může stát úplně cokoliv. Takže tady opravdu je to zápas o hodně, Beastie k tomu ale nakročil dobře, právě připravil situaci pro Sinners. Nakonec tady vyhraný nějaký zajímavý duel právě ze shortu a z té lavičky, o které si už mluvil, zná početní výhoda. Kaparzo s jedním jediným životem přežívá. Tady ten molotov by pravděpodobně nemusel mrzet. Kaparzo se ještě rozhodl pro jistotu smokovat, protože přece jenom, když máte ten jeden život, tak nechcete riskovat vůbec nic, protože tam i dobře hozený flash ho vás potrestá. Nakonec je to Kenny, který granátem ukončuje ten život. Právě Kaparza, s tím Neofrak ještě zabil jednoho ze svých protihráčů. No a je to tak Mikey, který si připisuje 2 killy, ale má 9 životů. Situace 1v2. Neofrak je také na hodně málo životu, ale už tam přichází ta rotace. Přichází ta rotace na CT a to si myslím, že Mikey absolutně nebude tušit. Tady nakonec ještě zkouší nějaké wallbanky, ale on ztrácí čas a je to právě Zetko, který se nachází v jeho zádech. No a Zetko tak dokončil právě tu rotaci, zabíjí Mikea. Sinners vedou 17-15. A jestli se nepletu, tak to právě byly Gravity, který tam měli zase ten double AWP setup. A ty finance, jak už jsem o tom mluvil, pokud prostě vyhrajete ty dvě kola, tak je to obrovský problém. A jsou tam dvě MP, respektive tři MP9, jeden FAMAS, no a Kaparzo jenom s Deaglem. To je strašně špatný nákup a všechno nasvědčuje tomu, že pokud tady Sinners neudělají chybu, tak by měli být jasnými favority v tohohle posledního kola první poloviny prvního prodloužení. Kaparzo ale právě s tím Deaglem chce hrát trošičku agresivně a to je samozřejmě ten správný přístup. Dokonce tady urval rychlou hlavu. Tady ten sestup těch schodů je vždycky docela zajímavý, protože Kaparzo už viděl směrem ke Kennymu, naopak Šok ještě neviděl svého protihráče. Myslím, že Kenny klidně teďka v tuhle chvíli na tom TeamSpeaku říká něco ve stylu, ty vole, jak ty jsi mě nepokryl. Myslím si, že přesně něco takového neviděl tam zaznělo. Vypadá to, že i dokonce Šok se tam na chvíli zastavil a ne tak úplně dobře dával. Tady je ten agresivní push ze strany Zurise okamžitě potrestán, to znamená otevírání toho kompletního Bčka. Tady by hráči neměli mít vůbec žádný problém plentnout. Šuplíko, že tady připravený právě na té dobré pozici v tom marketu, ale dva molotovy ho tam dokonce okamžitě odříznou. Rotace klasická, víceméně už tady opravdu není moc na co čekat, dva hráči v marketu, jeden půjde přes short, ale tohle by si Sinners opravdu měli pohlídat, když už tam vidíme právě jednoho z hráčů čekat na tom shotu, je to Šok, který by se tam mohl připsat tenhle senky, ale on nevyhrává ten duel. MP9 je tady silnější zbraně, zároveň dává Budvarovi možnost přehodit zbraně, ale on nechce riskovat nějaký unlucky timing, na to ale Neofrag, který ze strany Sinners vlastně pohlídal úplně to kolo právě z té lavičky. To znamená tři kola pro Sinners. Trošičku možná překvapení k tomu, jak se celá ta jejich té strana vyvíjela. Najednou se dokázali víceméně, no ne úplně bez problémů, ale víceméně působili daleko jistěji. To je to, co jsme od nich na té straně moc neviděli. Ta jistější overtime právě na té straně. No a Gravity tak opravdu čeká strašně těžká práce. A musím říct, že by to byla pro ně trošičku škoda, kdyby tak po dobře rozehraném zápase najednou měli prohrát 4-0 v overtimeu. Ale by byla opravdu velká ztráta a myslím, že by to ztratilo i na jejich psychické pohodě. Na druhou stranu, kdo psychickou pohodu asi nemá, tak je Kenny, protože ten, ještě před malou chvilkou jsme o něm mluvili jako o ostrostřelci v první polovině tohoto zápasu, teď v rámci zase těch tří kol prodloužení tak získal pouze jeden jediný kill a je tím strašně málo vidět, takže i jemu bych tak trošku přál, aby teďka byl vidět za ty KT teroristy, kterým se docela pěkně pyšnil,
Caparzo, každopádně tady čeká nějakou tu agresi, ta nakonec nepřichází, myslím si, že to tady pánové dobře a zavčasu stáhli. Každopádně, kdo tady také dělá hodně agresivní poušť, tak to je například Zetko. Ten by tady Mikeyho mohl případně odchytit a vypadá to, že by se o to také mohl pokusit a nakonec mu to také vyjde. Ten timing byl strašně těsný. Vypadalo to, že Zetko chvilku bude koukat spíše na teroristický spawn, ale tohle mu nakonec vychází na výbornou a znamená to jediné. Open kill pro Team Sinners v možném potenciálním posledním kole této mapy. Tady opravdu to vypadalo, že ten timing nakonec ještě bude hrát roli. On samozřejmě, Mikey se sice otáčí na tu pozici, kde se nacházeli jeho protihráč, ale on na to není absolutně připravený. Za to na druhé straně Zetko prostě ví, že se tam může s jedním hráčem potkat a to je obrovský rozdíl. Takže jak jsi říkal, je to početní výhoda na straně Sinners. Sinners tak do toho potenciálně posledního kola vstoupili nejlépe, jak mohli. No a je to ale šok, který tomu přidává ještě další kill. To znamená, teďka opravdu pro tým Gravity je obrovský problém. Protože máme tady Caparzo s AVPčkem, Budvar, Šuplík, mají to pověstné SGčko, které už tady opravdu skloňujeme poslední dobou pořád a pořád. Ale tohle je strašně těžká pozice, protože oni už nemají žádnou utilitku. Je to akorát Šupy, který má právě granát s molotovem. Ale to není úplně něco, s čím byste se chtěli za ty teroristy pomoct vlastně odříznout site. Ono samozřejmě, můžete hodit molotov tady v tom případě právě třeba za auto, ale je tady Kenny a je to o tom, co jsem mluvil. A zase, tahle rána vysnutá. Teď si zase chvilku snažil počkat, ale nakonec je to právě jeho spoluhráč a Kenny na potřetí zabil Caparza. Takže opravdu. To, o čem jsme tady trošičku zmiňovali, tak se nakonec stává skutečností. Sinners si připisují všechny čtyři kola, které jsme v overtimeu viděli. No a nakonec si ten svůj map pick trošičku s odřenými uši, ale samozřejmě přece jenom 19-15. Je to ten jeden bodík, který prostě mají na svém kontě. No a už se nikdo nebude ptát, jak to vlastně skončilo. Přesně tak, historie se neptá na průběh, ale na výsledek a ten je v tuhle chvíli jasný ve prospěch týmu Sinners. Uvidíme tedy, jestli nakonec podobně jako u předchozího soupeře i tentokrát vyhrají v poměru 2-0, co znamená, že by museli Dust2 vyhrát a vzít tím pádem map pick soupeře. My si teďka každopádně vezmeme kratičkou pauzu a po téhleté pauze tak už Dust2 a oba tyto týmy budou připraveni. Mimořádné sportovní zážitky a sázky v mobilu vám přináší Tipsport. mobil.tipsport.cz Pohodička, televizka, prima cool, hlavně v klidu a nerušeně. KFC rozvoz, šťavnaté kuřecí kousky až domů. Prolamujte ledy. Sbírejte kontakty. Cestujte bez tíže. Nikdy totiž nevíte, kdo a jak moc ovlivní vaši budoucnost. Vyražte ven a networkujte. Together.
Dámy a pánové, až jsme zpátky. Jsme zpátky s možnou poslední mapou dnešního večera a tím pádem také dnešního streamu, ale také možná ne, protože Team Gravity nám předvedli, že mapu Mirage umí hrát, přestože jim tady výsledek nakonec to úplně není sympatický, protože prodloužení bylo jasně ve znamení Sinners, tak věříme tomu, že další následující mapa, kterou bude Dust 2, tak bude v jejich režii a tím pádem možná třetí mapa přeci jenom tady ještě bude na obzoru. A budeme hrát Dust 2 a to je opravdu mapa, kde můžou záležet AVPčka. My opravdu viděli Mezury se speciálně, který tam naprosto dominoval a oproti ve srovnání s Kenim jsou to právě Team Gravity, který budou mít takovou trochu výhodu, řekněme tady právě na téhle té mapě, že jsem na to opravdu zvědavý. Zase na druhou stranu Kenny může v klidu hodit tuhle tu mapu za sebe, protože to se mu opravdu nepovedla, on tam byl hodně v negativním skóre, takže to jsou ty situace, které vlastně ta mapa, respektive ta změna mapy může hrát v jeho prospěch, kdy on si prostě řekne OK, tak to se nepovedlo, tak si teďka najdu trošičku jiný playstyle, přece jenom ty mapy jsou hodně rozdílné. No ale vypadá to, že možná Team Gravity se rozhodl vytáhnout ESO v rukávu, rozhodli se, že prostě vyhrajou ve třech, že to vypadá to, že to v pěti úplně nefungovalo. A tak možná ještě. A možná Šupík ještě dostane příležitost, ale to si myslím, že ne. Myslím si, že tady jenom hráči reconnectli, jenom tak, aby byli plně připraveni, protože opravdu mluvili jsme tady o tom už několikrát. Je to ten důležitý zápas o tom, jestli si připíšete jasný slot v té první divizi, která je takovou trochu, řekněme, profesionální divizí, tou hlavní divizí a ten důvod, proč celou tuhle tu typ sportku ligu chcete hrát a hrajete. Nebo právě se budete muset ještě snažit zítra. A už říkal jsem to tady už, je to 1-1, nebo respektive ten tým, který prohraje, tak bude v té situaci 1-1 na zápasy. A zítra už se opravdu může stát úplně cokoliv. Je tomu tak, každopádně ještě než se nám tady napojí pátý hráč na straně týmu Gravity, tak já jenom potvrdím tvá slova s Kennym. Opravdu v podstatě se, on získal celkově, myslím si, že ve finále 14 killů, což ve výsledku 34 kol je opravdu hodně málo. Na druhou stranu on těch prvních 12 killů, tak získal asi v 6 nebo v 7 kolech. Poté začal být až příliš agresivní, přestalo se mu dařit, no a ve druhé polovině jakoby nebyl.
Takže pokud to hodí za hlavu a to tedy on umí a myslím si, že hlavně na to měl dost prostoru, tak to bude možná právě on, kterého si potom vyspovídáme v rámci rozhovoru, protože za tým Sinners to můžeme klidně takhle prozradit, by to byl on, kterýho bychom si takhle ještě na závěr tohoto streamu vyspovídali. Teď se tady snaží o nějaké ty 360, které mu nevychází, na druhou stranu v zápase nebudou zase až tak potřeba. Vypadá to, že mu to nevíde a Zetko mezi tím zabije tohoto posledního tedy protihráče. No ale stále čekáme a tím pádem stále máme také prostor na nějaké naše, řekněme, predikce. Nejsi shady, takže můžeme mít i predikce. A můžeme mít i dokonce úspěšné predikce. Dokonce můžeme mít i úspěšné predikce, přesně to. Takhle. Já mám úspěšné predikce většinou, protože já když řeknu opak shady, stačí říct opak shady, tak jsem v pohodě. Je to tak. No, já si myslím, že ono samozřejmě také Mirage je strašně těžkou mapou pro AVPčkaře. Pokud se vám tam nedaří, tak vy nemáte moc prostoru, jak na to zareagovat. Speciálně prostě viděli jsme Kennyho hrát na tom midu. A pokud vám to nevychází, tak vy tam nemáte moc možností, jak to změnit, jaký playstyle udělat, protože ono, můžete jít do konektoru, můžete jít na short, ale to jsou prostě tři možnosti, které reálně nějaké máte. A ten short je hodně takový nepravděpodobný, protože pak ta rotace následná, a viděli jsme to třeba ze strany Zurise právě, který okamžitě neměl problém z midu na Ačko, pak zase zpátky na B a krásně to tam clearoval, takže samozřejmě tady Dust 2 je trošičku jiná, respektive trošičku hodně jiná mapa, takže Kenny opravdu bude možná právě tím rozdílovým faktorem, protože přece jenom, ono, ty jsi to říkal už několikrát, je to hráč, který má neuvěřitelné zkušenosti, jestli se nepletu, tak to už je sice nějaký pátek, kdy působil v té Fnatic Academy, ale zase na druhou stranu prostě je to ten profesionální tým, který by tady měl dominovat a měl by mít tu výhodu. Zase na druhé straně viděli jsme Gravity a viděli jsme i v tom prvním zápase dneska komentovaném, kdy Brut také měli abych řekl, až hodně velké komplikace vůbec nějakým způsobem porazit svého soupeře. Nakonec ale opravdu se jim to podařilo a myslím si, abych se teda dostal k těm predikcím, tak myslím si, že Sinners budou tím týmem, který to zvládnou v poměru 2-0. Ale myslím si, že to bude zase hodně podobné té Miráži. Myslím si, že pokud Gravity dokáží nějakým způsobem podchytit začátek, nebo aspoň nenechají Sinners opravdu vrátit se perfektně do toho zápasu, protože přece jenom ta Miráž nebyla z jejich strany moc přesvědčivá, tak myslím si, že pokud opravdu Gravity neujede nějakým výrazným způsobem ten začátek, tak si myslím, že to bude zase hodně vyrovnaná mapa. No a ta vyrovnaná mapa nám už za malý moment odstartuje, protože jak už můžeme vidět, tak Zuris jakožto tedy poslední nepřipojený hráč na týmu Gravity, tak už samozřejmě na serveru je a už se v tuhle chvíli společně s svými kolegy rozbíhá na Ačkový long, protože právě tam se utkají oba dva týmy v knife roundu, ve kterém se pokusí získat samozřejmě soupeř, získat samozřejmě výhodu a výběr jedné ze stran a zatím to vypadá, že podobně jako na té první mapě i tady bez problémů Sinners zase ve čtyřech hráčích přežijí a tím pádem se také zvolí do prvních 15 kol, tedy stranu, kterou oni sami mají s největší pravděpodobností raději, ale už jsme to taky samozřejmě xkrát rozebírali. Některé týmy si raději zvolí tu stranu, kterou zase až tak preferovanou nemají, aby poté v té druhé polovině už měli v podstatě jenom tu jednodušší, pro ně příznivější stranu. Na druhou stranu mapa Dust 2, podobně jako Mirage, by měla být vyrovnaná na obě dvě strany, takže si nemyslím, že bychom tady viděli nějaké stopky a výsledky jako 12-3 nebo cokoliv. Samozřejmě můžu se plést, ale myslím si, že zatím ten zápas nám ukázal, že by to mělo být spíše v tom vyrovnaném rozpoložení a tím pádem mě nepřekvapilo zase klidně i výsledek 8-7 nebo 9-6, něco podobného v rámci té první poloviny. Zároveň to nožíkové kolo absolutně není náhoda, to je opravdu, myslím si, že velký rozdíl mezi Sinners a právě Gravity, kdy prostě, kdy vám přežijou 4 hráči, to je hodně, kdy tam opravdu úspěšný trade a je to ten moment, který může ve finále rozhodovat. Tady ale vidíme ze strany Sinners dobrý boost, kdy hnedka dvojice hráčů se rozhodla pushovat, jsou to přece jenom ty CTčkové zbraně, kdy tady vidíme 2000 a USPčko, který v těch long range fightech prostě dominují. Jsou to daleko lepší zbraně než právě Glock, kterým disponuje ta teroristická strana. No a vidíme tam hnedka Zurise v těch spodních katách, ale tady přichází skvělý Team Flash, kdy nakonec opravdu to se nakonec nepotká s žádným damagem, ale hnedka dvojice hráčů si musí stáhnout. A vypadá to, že opravdu stahují úplně kompletně, pouští celý ten short, přichází tady smouknutí CTčka, tak aby si právě hráči připravili Bčkový site, ale ono je to celé fake, to znamená, že Gravity se budou rozhodovat pushovat právě long a splitují. Tak klasicky, už ten Ačkový site, ale je to zase Sinners, který jsou na to perfektně zareagovali, nakonec krásný popleš. Teď bude záležet všechno na Neofragovi, Neofrag si sice připsal jeden kill, ale je to trojice hráčů, která právě ze strany Gravity posílá
ty tři hráče Sinners k zemi. To znamená 2v5 situace, tohle co bude, respektive 2v4. 2v4 situace, ale tohle co bude strašně složitá. Protože opravdu Caparzo si tady bude moct držet nějaké close angly, nakonec je to ale Zetko, který zabíjí se šuplíka, znamená aspoň trošičku vyrovnání těch stavů tady, ale by neměli mít problém odchytnout. Nakonec Mikey tam poslal z otočky, právě Zetko je hlavou, Caparzo k tomu přidal ještě další kill na Šokovi, no ale Mikey tam mohl být hodně jednoduše odchycen při té rotaci do pitu. Tam mu strašně pomohl ten sloup, tam opravdu ten sloup ho v podstatě zachránil, protože několik kulek šlo právě do toho sloupu a díky tomu v ten moment tak se už dokázal nějakým způsobem tady zorientovat, hodit tam teda tu otočku a potom tam poslat rychlou hlavu, ale myslím si, že Mikey teďka v tuhle chvíli byl hodně, řekněme, příštěstí, protože v tomhle případě to vypadalo opravdu všelijak, ale rozhodně ne pozitivně pro něj. V finále to ale nakonec pozitivně dopadlo a teď to znamená jediné, že Team Gravity i v tom druhém kole by měli mít obrovskou výhodu. Zuris tady dokonce už drží SGčko podobně, je na to také Mikey, Caparzo, ten prostě musí mít buď to scout nebo AVP, v tomto případě je to tady scout. No a na druhé straně vidíme hned dvojici scoutů, je to Zetko a před malou chvíli to byl ještě Neofrag. To každopádně Mikey už poslal k zemi a znamená to jediné, znovu výhoda na straně týmu Gravity a znovu také rozběh, nebo posun směrem k Ačkovému sideu. Tady ještě nakonec přišla ta rotace hnedka ze dvojici hráčů právě na to CT, tak aby dokázali využít ty zbraně, kterými disponují co nejlépe, protože přece jenom je to ta close distance, kterou budou u nich chtít hrát. Nakonec je to ale Zetko, který se svým scoutem připisuje kam na Budvarovi. Mikey okamžitě zabíjí Beastíka, to znamená zase ta 2v4 situace, jako bych nic neřekl, protože je to zase pouze na Šokovi, který je 1v4, má Digla, má Hestu, má Vestu, má i Helmu. To znamená, on se tady pravděpodobně rozhodne savenout, protože přece jenom to další kolo, které ze strany CNS uvidíme, bude víceméně komplet jako, protože opravdu oni se rozhodli forcenout, měli tam ty dva scouty, o kterých jsi mluvil. No a myslím si, že Šok tady se za chvíli potká jedním ze svých protihráčů, je to MP5, kterou si ukořistí, ale to je zbraň, která vás vlastně nic moc nepotěší, protože v případě, že máte Vestu, tak ono to dává opravdu malý damage. A dává to malý damage speciálně na takovéhle mapě, jako je Dust, kdy ty duely se hodně odehrávají právě na tu dlouhou vzdálenost. Mezitím ale trojice hráčů Gravity nebude mít vůbec žádný problém savenout, znamená, že opravdu Šok dokáže přežít, tak aby aspoň trochu dokázal potrestat, nebo respektive potrápit právě Gravity v tom následujícím kole, ale myslím si, že tady by Gravity neměly mít vůbec žádný problém si tohle kolo připsat, protože ten nákup bude opravdu úplně minimální a je to tak, je tam nějaká P250, jsou tam dva Deagly, ale to je tak všechno, čím můžou vlastně disponovat. No a právě tou disponou těmi zbraněmi, které v tuhle chvíli hráči Sinners mají, tak to vypadá, že minimálně možná budou mít štěstí, co se týče tedy sideu, který teďka v tuhle chvíli obsadili, je to totiž Bčko a právě tam se teďka v tuhle chvíli, nechci říct úplně, dostává bomba, ale minimálně k ní má rozhodně blíž, nebož k tomu Ačkovému sideu, bude to samozřejmě také ale hodně o tom případném open killu. Mikey by se o něj teďka v tuhle chvíli rád pokusil a nakonec se pokusí teďka minimálně zapálit Beastíka, což se mu ale povede pouze částečně, především tedy kulky, které byly vypáleny z jeho SGčko, tak ubrali polovinu životu Beastíkovi, ale on ještě stále žije a stále všechno nasvědčuje tomu, že by to přece jenom Team Gravity mohl zkusit na Bčkový site a to by pro ně mohl být také velký problém, protože tady hned několik nachystaných hráčů, ale Zuris minimálně prvního z nich posílá bez problémů k zemi. Teď to chce si připsat ještě nějaké ty další fragy, Neofrag, alespoň s USPčkem, tady ustřílil jednoho ze soupeřů dalším killem. Tady také v tuhle chvíli představil Šok. No, to je tak nějak vše, co v tuhle chvíli vidíme, ale bomba má, řekněme, volné pole působnosti a může velice jednoduše a rychle odrotovat směrem k Ačkovému sideu a to se jim zatím relativně dost pěkně daří. Caparzo s jedním životem bude mít možná tak trochu problém, ale stále je to výhoda na straně týmu Gravity. Nepřichází ještě dobře hozený flash, který to trošičku zpomalí, Šopli, který využívá svůj molotov, znamená ten push na side, bude mít tady ale misnutý molotov a to je obrovská škoda, z Gravity nebudou mít tak vůbec žádný problém plantnout tu bombu, tak aby si to v klidu připravili, Caparzo tady má sice jenom jeden život, ale tahle ta pozička na té spavnu je strašně dobrá, nakonec netrefuje svou druhou ránu scoutem, tak aby zabil svého protihráče, nakonec posílá wallbang Zetkovi, kdy opravdu Zetkovi se skoro podařilo dostat se právě z vize Caparzovi, ale Caparzo se to nakonec podařilo, no a je to Budvar, který ukončuje tohle z toho kolo, 3-0 Gravity, no a zase, Sinners na to budou muset trošičku zareagovat, jestli se nepletu, tak v tom předchozím kole, respektive v té předchozí mapě, to ten začátek byl takový podobný, kdy opravdu Sinners trošičku zkoušeli, jakým způsobem Gravity hrají, pak následně bylo 9-8 kol v řadě pro tenhle ten celek, no ale je to dobrý nákup,
tam je opravdu 5 M4, takže by to nemusel být vůbec žádný problém. Nakonec ale s těma pistolkama opravdu dokázali. Dokázali zase trošičku rozhodit tu ekonomiku ze strany Gravity, protože přece jenom za tu té stranu, pokud vyhráváte hodně kol v řadě a vlastně neumíráte, tak vy si můžete vytvořit takovou ekonomiku, kterou vám už vlastně do konce té půlky nemusí soupeř vůbec rozhodit. No to je rozhodně to, co by teď Sinners se velice rádi v tuhle chvíli viděli. Tak také samozřejmě ekonomiku na pozitivní straně by měli velice rádi vytvořenou také hráči týmu Gravity a ti k ní teďka v tuhle chvíli mají rozhodně blíž. Na druhou stranu prosím, že to teďka ten první opravdu velice, velice důležitý nákup. No ale jako jsme naznačili, tohle je mapa týmu Gravity a pokud by se tady všechno vyvíjelo pozitivně pouze pro tým Gravity, tak se nemůžeme úplně divit, protože oni přesně pro tenhle ten moment a pro tenhle ten důvod si zvolili tuhle tu mapu a jak už jsme naznačili. Sinners jsou sice favoritem, ale tým Gravity už na první mapě ukázali, že rozhodně Sinners nejsou až tak velkým favoritem. A Gravity zatím ukazují velice pěknou vyrovnanou partii, který teďka musel ustoupit tak, aby ho ten Molotov až příliš nepálil, ale myslím, že to i přes ten pop flash relativně pěkně zvládl, ale mezi tím tady také split na Bčkový site, ale dokonce bez smoku a toho teďka v tuhle chvíli téměř stálo život Kenny, ono nakonec ten život přece jenom ztrácí, no a Zetko tento tady bude muset hodně rychle v tuhle chvíli defendit a to se mu nevyplatí. Budvar se Šuplíkem tady získávají ty důležité killy, Neofrag to ještě vrací zpátky, ale Šuplík je na dobrém místě a získává hned 3 celkové killy v tomhletom kole a znamená to jediné. Team Gravity čtvrté kolo v řadě zvládají a znamená to jediné. Sinners jsou znovu bez fullbuy, bez primárních zbraní a znovu to pro ně bude obrovský problém. Tady opravdu takový ten standard, kdy splitujete Bčko a vlastně smoukujete CT, abyste v klidu mohli projít. Nakonec tady Kavarzo ještě přidává open kill, ale to spíš bylo ze strany Neofraga jenom takový pokus nějakým způsobem se dostat do těch spodních kat, ale bych navázal na to, co jsem chtěl říct. Ono, v případě, že vlastně splitujete to Bčko, tak řekl bych, v 99 případech ze 100 budete mít prostě smoke na CT. Nakonec to opravdu Kennyho skoro stálo život. Tady výměna názoru ze strany právě Zurise, kterému se podařilo zabít Zetka, ale je to šok, který na to dokázal okamžitě zareagovat. Beastie tady posílá krásnou hlavu Kaparzovi a hned z toho máme situaci 3v3. Šok má SGčko, Kenny právě na tom svém scoutu, ale je to Beastie, který okamžitě umírá, takže Ačkový site bude pomalu dobit. Jenom si hráči potřebují opravdu zkontrolovat 100%. Nakonec přichází stáhnutí právě na long, kdy už tamhle dochází rotace, je to Kenny, který se tam se svým scoutem přibližuje, nakonec tady ale Mikey odchytává právě šoka, no a je to tak pouze na Kenny, který už má AWPčko, právě z toho Kaparaza, který tam v té pozici umřel, no ale tohle je jedna ve dva situace. Oba dva hráči moc dobře vědí, kde se soupeř nachází, Kenny se rozhodl změnit pozici, nepůjde přes long, půjde přes short, ale vypadá to, že plentnutí bomby dojde právě na long, to znamená, že Kenny bude mít strašně těžkou pozici nějakým způsobem dostat, ještě rozhodl skočit dolů na CT, no a nakonec je to ten vyprchávající smoke, který ho stojí život, Mikey si tam dobře hlídal tuhle tu pozici. Páté kolo pro tým Gravity a jak jsi říkal, opravdu ten nákup ze strany Sinners byl skoro nulový, to znamená, že po 5 odehraných kolech máme teďka druhý víceméně půlný nákup a vidíme tam ze strany Šoka Augiečko. Zbraň, která se dříve hodně hrála, pak zase dostala nějaké drobné nerfy, ale teď už to opravdu hráči moc nepikují, ale k tomu ještě 2 AWPčka, tohle je opravdu ten důvod, proč tady máme Dust, protože je to prostě long range mapa. No a tím druhým AWP hráčem se teďka v tuhle chvíli tady stává Zetko, tento má dokonce bez kevlaru a helmy, má opravdu čistě ten glass cannon, který teď se pokusí využít. Myslím si, že to je taky, řekněme, hráč, který se může pyšnit ne pouze kvalitním díglem, ale také ostatními zbraněmi. Je to takový ten, řekněme, univerzální hráč, který opravdu může vzít cokoliv a dokáže s tím pomoct svému týmu. Uvidíme tedy, jestli se to zastane i tentokrát, protože opravdu už by si Sinners potřebovali začít získávat nějaké ty body. Je nehledě samozřejmě na to, jestli mají raději CT nebo teroristickou stranu. Oni si samozřejmě tu counter-teroristickou stranu sami zvolili, no ale zatím to tak úplně dobře nevypadá, protože prvních 5 kol bylo opravdu ve znamení týmu Gravity. Ale zatím, co je pozitivní pro Sinners, nevytvořili zase tak velkou ekonomickou rezervu. Mikey, Zuris, případně i Budvar, tam prostě těch financí zase tolik nemají. Pouze Šuplík jich má relativně dost, ale vypadá to, že se teď už musíme soustředit především na tenhle ten rychlý rozběh na Ačkový site. Někteří hráči skáčí dokonce na CT spawn, ale to jim zatím vychází na výbornou. Mikey otevřel proti Beastíkovi, Kenny to vracel, alespoň s tímhletím jedním killem. To je každopádně zatím málo, protože bomba bude jednoduše položena na short a znamená to jediné, že Sinners se musí pustit do retakeu.
Je to tak, je to nesmírně složitá situace, protože teď je ten moment, kdy prostě dvě AVPčka, to je něco, co nechcete mít do 2V, respektive do 4v4 detaku, kdy tady opravdu Mikey si může s SGčkem polírat tuhle pozici, zabíjí Neofraga, no a teď už tam bude mít ještě právě jedno zračuje, to je nakonec Zetko, který zabíjí právě Budvara, mezi tím ještě Šok přidal další kill, je to tak situace 2v2, ale tohle je strašně těžká pozice, kdy opravdu Kenny ještě umírá, no a je to tak Zetko, který se svým AVPčkem je 1v2 situaci, moc dobře ví, že se tady šuplík nachází, no ale o toho je tam Caparzo, který tam drží tenhle ten důležitý angle. No a Gravity si tak připisují 6. kolo v řadě. Vedou 6-0. No já nevím, ono to možná není právě Shadym, ale je to tím člověkem, který sedí vedle tebe. Protože opravdu... O tom jsme se taky jenom bavili upřímně. O tom jsme se taky jenom bavili, že to vlastně není prokletí Shadyho, ale je to prokletí v úzovkách mého kokástra, v tomhle případě tady tebe, protože... Ne, jako... Jako ta proměna by to, to jako sedělo by to. Ano, momentálně Tipsport Cool Liga je první moje komentátorská zkušenost s CSGO, protože já komentuju hlavně Rainbow Six. Tam jsme se nepotkali. Ale tam jsme se nepotkali, ale najednou prostě se člověk objeví vedle tebe a je to Gravity, kdo vedou 6-0. Já jsem mluvil o tom, jestli se Gravity podaří, nebo respektive pokud by se nějakým zázrakem stalo, že by Gravity utekl ten začátek, tak si se dnes připíší pravděpodobně jednoduché vítězství. Ale on se děje přesný opak, ono je to zatím 6-0. A není to jenom tak jako 6-0. Kenny má zase 2-7. Ono opravdu, co se týče těch killů, tak na straně Sinners to není žádná sláva. Rozhodně není, já myslím si, že teďka v tuhle chvíli už to pomalinko ale jistě doléhá na celý tým, takže pokud je to moje prokletí, řekněme, tak se samozřejmě omlouvám i tobě, Michale, protože Marek už je na to tak nějak zvyklý a myslím si, že je na to zvyklá celá komunita, protože prostě tím tak nějak známe, možná i tebe tímhle tím způsobem proslavíme, ale jestli jsem to já, no, tak já si to začnu zkoušet trošku víc všímat a třeba se to nějakým způsobem opravdu teďka v tuhle chvíli projeví. Teď ale tady zase zpátky do, na mapu Dust 2, kde se tým Gravity teďka v tuhle chvíli bez problému rozbíjí na Ačkový site. Neofrak, ale společně s Beastíkem. Tady přece jenom ještě odchytli několik hráčů a vypadá to, že Beastík společně s Neofragem už by tady konečně chtěli získat nějaký ten kill. Caparzo tady misnul ve strašně důležitý moment. A znamená to jediné, že Šuplík to tady bude muset celé zachránit a to nebude vůbec nic jednoduchého. Věděl o obou hráčích, ale nevěděl, kam dřív koukat, a znamená to jediné. Neofrag 3 killy, jeho spoluhráč Beastík killy, pardon, Beastík 3 killy, Neofrag 2 killy, sečteno podtrženo, to znamená první bod na straně Sinners po 7 kolech, které jsme v tuhle chvíli mohli vidět. Tady opravdu Caparzo tam měl takzvaně tu ránu za milion, ta se nepovedla, myslím to, no a podívej se na tu ekonomiku, i přesto, že Gravity vlastně vyhráli 6 kol v řadě, tak je to Caparzo a je to... Dokonce trojice hráčů na Galilu, je to Mikey i Zuris, který disponují tuhle zbraní a to rozhodně není nákup, který byste chtěli mít. Je to Kenny, který otevírá killem na Caparza, k tomu přidává Neofrag další, Kenny zabíjí konečně dalšího hráče, vypadá to, že se rozstřílel, ale je tomu tak, třetí kill AVPčkem v tomhle kole, no a je to tak pouze na Šuplíkovi, který se nachází v 1v5 situaci, no a rázem, tady máme dokonce dobře vyvíjící kolo, Kenny ale dostal prefire přes ten smoke. To už je trošičku unlucky, zase je to ten AVP hráč, který je mrtvý, ale Zetko už tady neměl problém ukončit tohle kolo. Druhé kolo právě pro Sinners 2-6, ale zase rozdílový hráč Kenny. Říkal jsem, že má 2-7, najednou dvě kola, má 5-8, což je úplně něco jiného. No a vypadá to, že tady máme taktickou pauzu. A ani bych se nebál říct, že to je taktická pauza ze strany Sinners, kdy oni si sice připsali ty dvě kola, Gravity jsou úplně na, řekněme, skoro nule, co se finanční stránky týče, protože opravdu myslím si, že těch 1950 je to minimum, které vy dostanete za to prohrané kolo, ale ze strany Sinners najednou trošičku změna. Tady v tom kole opravdu to sedělo, ty důležité AVP killy, o kterých jsme mluvili před začátkem zápasu, tam Kenny poslal, no a ono je to prostě samozřejmě rozdíl, pokud se vám daří killovat, tak pravděpodobně prostě vyhrajete to dané kolo, protože přece jenom v celkovém součtu je to to, co v CSku prostě rozhoduje. Je tomu tak, vy tady samozřejmě teďka v tuhle chvíli můžete sledovat také kompletní pavouk, v Losers Bracketu už se samozřejmě taktéž odehrálo několik zápasů. Mohli jste to sledovat samozřejmě v rámci téhleté taktické pauzy, kterou si z nejvyšší pravděpodobností zvolili hráči týmu Gravity. No a ti si samozřejmě teďka v tenhle moment nemohli nic moc pořádného nakoupit. Vidíme tam v podstatě celou pětici gloků, k tomu dva smoky a jeden flash, takže z toho asi úplně body nepokvetou, ale minimálně nějaký ten plant bomby by z toho samozřejmě vyjít mohl, vzhledem k těm smokům se to tak nějak i nabízí. Ale samozřejmě uvidíme, jak to bude vypadat. Vypadá to hlavně to tak, že se Zetko bude snažit hrát hodně agresivně.
Uvidíme, jestli mu to vyjde nebo ne, protože tady ten rozběh bude mít hodně složitý, ale nakonec ty Glocky nejsou tak, řekněme, zranitelnou zbraní, ale přesto všechno, alespoň tedy Mikey ustřílel tohoto protihráče, ale to není nic na tom, že v tomto případě to Sinners měli velice, ale velice jednoduché, řekněme, asi nejjednodušší kolo, které si mohli tak nějak představit, protože tam byly opravdu pouze ty Glocky, ty dva smoky ani flash vůbec nic neovlivnili. No a znamená to jediné, že Sinners si připsali tedy třetí bod, no ale do desátého kola už to budou i Team Gravity s plným nákupem, zase s AVPčkem na straně Kaparze a také ze čtyřmi SGčky, takže teroristé bez AKček. Teroristé bez AKček, to je opravdu, kdo by to řekl, právě že v CSku neuvidíme tuhle tu skvělou zbraň, ale je to Neofrag, který otevírá na Zorisovi, bez tí k tomu přidává další kill, tak Šuplík, který umírá pod palbou tohohle z toho hráče. No a máme tady ze strany Sinners úplně jiný zápas. Najednou prostě tři vyhraná kola. Oni se dostali do té pohody a naprosto ale změnili svůj playstyle. Jsou trošičku agresivnější, než jsme právě vydali na tom začátku, ale on je to samozřejmě o těch open killích, kdy prostě když si připíšete ty první killy v tom úvodu daného kola, tak on se vám jednodušší hraje, ale je to tady nakonec opravdu ta pohoda ze strany Sinners je tady znát, když Šok nakonec trestá Budvara. V té pozici nemusel úplně vyhrát, Budvar tam měl dobrou pozičku, nakonec Šok přežívá se 6 životy. 5v2, no a Majke s Kaparazem pravděpodobně budou chtít savovat, ale oni mají před sebou skoro celou minutu a to je strašně těžká pozice, ale oni potřebují savenout, protože oni jsou zase komplet na nule. Kaparzo má nejvíc peněz a je to $150. Za to si koupíte jeden decoy a to je věc, kterou si nechcete kupovat prostě. Rozhodně nechcete, tam opravdu s touhletou z věcí byste si nepomohli, takže jasné, že většina hráčů už ji ani nekupuje, hlavně pokud máte omezený slot na 4 granáty, tak ten decoy to je prostě něco, co tam nechcete najít. Pane Sinners, i čtvrtý bod v řadě v tuhle chvíli zvládají a vypadá to, že ještě v první polovině by se nám velice rádi vrátili do tohoto utkání a vzhledem zase k tomu nákupu, nenákupu, který vidíme na straně týmu Gravity, tak se jim to může podařit a minimálně ten pátý bod získat, ale tohle vypadá na klasický Rush B na Dust 2 a bude to Šok, který se to pokusí zastavit a zatím to vypadá velice úspěšně, protože jak on, tak také samozřejmě jeho spoluhráč, kterým byl Zetko a ten tam hodil velice slušný pop flash, tak získal to důležité a Kaparzo, přestože teďka může jít směrem k Ačkovému sideu, tak za prvé bude spozorován a za druhé neměl ani bombu, kdyby náhodou tady nějakým způsobem dokázal propašovat na Ačkový side. Tady to opravdu byla taková ta klasická taktika, přesně jak jsi říkal, máte nákup, nenákup, takže s tím nemůžete nic moc vymýšlet, ale taktika zněla jasně. Rush B, já bych tomu ještě doplnil jedno slovo, ale on by se to úplně nehodilo pravděpodobně tady na ten stream, přece jenom máme tady tu Tip Sport Cool ligu, ale Sinners naprosto zvládli tu tíhu okamžiku, kdy prostě v moment, kdy prohráte 6 kol v řadě, prohráváte 6-0, tak to není vůbec jednoduchý moment, kdy oni se do toho dokázali perfektně dostat. 5 kol v řadě pro jejich, a podívej se, jak si věří, oni tady prostě pušují, tohle z toho bude zdát život, ale ono, ano, Šok tady sice umřel, je to početní výhoda na straně Gravity, ale ono je to zase trošičku změněný ten playstyle, ono v moment, kdy prostě si troufáte na to pušování kat, a mluvili jsme tady o tom několikrát, pokud si prostě věříte, že ty aim duely zvládnete, tak ono je to ten dobrý krok, který prostě můžete udělat k tomu, abyste ty duely opravdu zvládali, protože pokud jdete do duelu s tím, že ho prohrajete, tak ono ho, ano, pravděpodobně prohrajete. A to je samozřejmě něco, s čím do toho ani jeden z týmů nechce vstupovat, protože to je samozřejmě něco, co vás může, řekněme, hodně negativně ovlivnit. Ale vidíme, že tým Gravity by teď samozřejmě i díky tomu Budvarově open killu mohli získat minimálně trošičku více informací než soupeř. Hlavně pokud by věděli to, co vidíme my, tak by věděli, že na Bčkovém sideu se nachází pouze Kenny a tomu to stále ne úplně pozitivně střílí. Každopádně vypadá to, že k tomu bude mít teďka v tuhle chvíli prostor, protože hned trojice hráčů bude přicházet skrze midovou pozici, ale nakonec on v ten nejhorší moment se otočil, aby hodil alespoň popleš směrem do horních kat a toho nakonec stálo život, takže ani tentokrát nám tady neukáže Kenny nikterak, řekněme, klačový moment. Naopak on sám se už v tuhle chvíli bude muset soustředit na to, jestli se vůbec budou jeho spoluhráči snažit o retake, protože situace 2-5. No vypadá to, že 5 kol v řadě je také ten maximální počet, co Sinners v tenhleto moment zvládnout, ale Neofrag a Zetko ještě přeci jenom zkouší vykrcat nějakou tu naději. Já už jsem opravdu chtěl skoro říct, že v moment, kdy jste 3v5 a máte ztracený Bčkový site, tak je to skoro na to říct prostě pojďme to savenout, protože to je site, který se strašně těžce dobývá. No a nakonec opravdu i přesto, že ztratili dva hráče, tak se to Gravity pohlídali. Ale ono přece jenom, jestli na nějaké mapě je snad horší site,
teďka tak, jak jsem to měl v té hlavě, tak si neuvědomuji, kdy opravdu, pokud se vám v pětici podaří dobít Bčkový site na Dust 2, tak to se strašně, ale strašně těch se retakeuje. A ono samozřejmě, Sinner si připsali ty dva killy, ale ono si potřebujete připsat ještě další tři a to je prostě ten problém v té početní výhodě. Šuplíček tady ale mezi tím dostává dobrý granát, ještě s trochou molotovou, tam je najednou na polovině životu, ale taky tak beastík, že tady opravdu došlo k víceméně stejné výměně názorů, kdy ano, samozřejmě Zuris má ještě 88 životů, ale vzhledem k tomu, že no dobře, on je pod tou hranicí, kterou momentálně se stává OneTap i z té M-ky, jestli se nepletu. Je to tak, už by ho teďka v tuhle chvíli poslal k zemi i případná M4, ale myslím si, že v tomhle případě, když se hlavně podíváme na ten setup zbraní, tak bych se bál i případné nohy od AVPčka a cokoliv podobného, protože i to by teoreticky mohlo stačit, tam je samozřejmě těch faktorů o něco málo víc, ale teď se také pojďme soustředit na to, jestli to bude další úspěšný rozběh týmu Gravity na Bčkový site, protože tady je znovu připravený pouze Kenny. Jeden z jeho spoluhráčů, Šok, to má teďka v tuhle chvíli relativně blízko, no ale bude to hodně na Kenny. Tady si zase bude muset Kenny připsat co možná nejvíce killů, jestli tedy samozřejmě vůbec nějaký, ale Šok se v tenhle moment správně otáčí a vypadá to, že mu tady bude moct ten správný moment pomoct. Kenny se musí samozřejmě teďka v tuhle chvíli posunout, protože tam nebyl vidět skrze ty smouky. No a vypadá to, že se o to teďka v tuhle chvíli za svým spoluhráčem podaří a pokusí, ale nakonec je to právě Šok, který tady získává ty důležité dva killy. Kenny ne a nese prosadit a nakonec je to právě Caparzo, který vrací úder a vyrovnává situaci na 3-3 a podívejte se na Zurise. Zuris tady mohl mít obrovskou výhodu, ale Zetko jak kdyby tušil, že nikdo z jeho spoluhráčů neskontroloval tenhle ten úhel, tak se tam raději ještě podíval a získal velice rychlý a hlavně strašně důležitý kill a teď už je to tady znovu pouze na Caparzovi a Budvarovi, aby ubránili tuhle tu tikající bombu a to nebude vůbec nic jednoduchého, přestože Caparzo uzískává třetí kill, tak je to celé na Budvarovi, který je na odhalené pozici a tady by to prostě měl Zetko bez nějakých větších problémů získat a nakonec tomu tak opravdu bude a znamená to jediné. Šestý bod pro Sinners a tým Gravity ještě stále nemají rozhodnutou tu první polovinu. Je to tak. Já už jsem se na tohle chtěl zeptat na té miráži, kdy Zetko se Šokem, jestli se nepletu, tak pušovali mid a najednou se rozhodli prostě stáhnout, kdy tam Caparzo držel ten úhel. A teď se stalo víceméně úplně to samé, kdy prostě trojice hráčů běžela. Zetko neměl vůbec žádný důvod se prostě otočit. Přesně jak ty říkáš, ale někde tam se rozsvítil ten šestý smysl. Nebo ale šestý hráč AKA coach. je to tak. Byl to pravděpodobně ten šestý smysl alias coach, který se tam rozsvítil, no a najednou prostě Zetko rozhodně rozhodl ten zápas, respektive to dané kolo, protože Zuris by tam měl úplně jednoduché tři killy, kdyby se tam, on by je nechal ještě trošičku projít, nechal by je dojít právě pod to okno, nebo respektive k těm dourům, měl by jednoduché tři killy. To se nestalo, Sinners si tak připisují to, právě i ten šestý bodík, je to 6-7 z jejich pohledu, no a my tady máme takto, o čem jsme trošičku mluvili, že spíše uvidíme pravděpodobně vyrovnanou mapu. Ty si dokonce říkal, že by se nedivil, že by to skončilo 9-6 a to si myslím, že by také tak trošičku odpovídalo tomu dosavadnímu průběhu, kdy opravdu Gravity by si za tu svoji snahu hlavně v tom úvodu zasloužili těch 9 bodů, ale to, jakým způsobem na to si dnes dokázali zareagovat, bude strašně záležet na tomhle kole. No a jsou to právě Sinners, kteří do něj vstoupili daleko lépe, protože je to Zuris, který je ze strany Gravity mrtvý. No a Caparzo na 20 životech. Na druhou stranu to vypadá, že by to klidně mohlo skončit stejně jako to bylo na miráži, a to je tedy 8-7. Protože Zetko tady společně svým týmem tady bude chtít co možná nejrychleji opravit několik hráčů. Tohle je double kill pomocí jednoho náboje a Zetko pokračuje vesele dál. Budvar to tady ale ještě stále vrací zpátky a dokonce tady bude mít prostor na to i položit případnou bombu. A se tak trošku upálit svým vlastním molotovem, no ale teď bude koukat především na Neofraga, který ho popraví ještě v ten moment, než bude bomba tedy položena, znamená to jediné. 7-7 a skóre bude opravdu tedy totožné jako na první mapě po první polovině, kde to tedy bylo 8-7 pro Sinners, jestli tomu tak bude i tentokrát, to se teprve samozřejmě dozvíme, ale je jasné, že tady tyhle ty dva týmy se opravdu hledali a našli, protože v tomto případě celý zápas je opravdu velice vyrovnán. A vypadá to, že Kenny možná v tom nejdůležitějším kole, kdy opravdu pokud si přiblížíte ten osmý bod, tak vyhrajete tu půlku. A je to zase ta psychická výhoda na straně Sinners, kdy jim se absolutně nedařilo. Prohrávali už 6-0, najednou je to 7-7, otevřený ten opening kill, kdy Caparzo vlastně bez AVPčka, 100%, tam nebyla šance, že by měl AVPčko, protože je to Zuris, který disponuje tohle zbraní. Otázka, jestli jsem ho právě nevzal, třeba od Caparza, tam jsem se na to nestihl podívat. Že páně je to Kenny, který otevírá, početní výhoda tak na straně
Sinners, no jako bych nic neřekl, je to Zoris, který zabíjí Zetka, že situace 4v4, Budvar má 23 životů, že také trošičku nahitován. No a teď je to tady Kerry, na shortu, připisuje si další kill AWPčkem a to jsou nesmírně důležité fragy. Bomba je dropnutá v tom suicidu, kdy tam se budou muset hráče stáhnout, ale vzhledem k tomu, že je smoke na midu, tak to Budvar nebude mít vůbec problém zvednout tenhle nesmírně důležitý součást celé hry, ale Neofrag tady agresivním pushem dokázal pushnout, zabíjí Budvara, zabíjí k tomu i Zurise, no a je to tak pouze na šupičkovi, který má 16 životů, byl 1v3, zabil si Kennyho, to znamená, že z toho dělá 1v2 situaci. No ale ono, když máte 16 životů a proti vám soupeř 200, tak je to strašně těžké. No a je to Beastie, který ukončuje tenhle ten život. A jak si říkal, Sinners, tak připisují si i tenhle ten osmý bodík. Vedou 8-7, no a stejně tak jako na Miráži se podíváme na změnu stran právě za tohohle z toho stavu. No a je to zase Sinners, kteří si 8 bodů připisují právě na té CT straně. Bylo to 6-0, kdy Team Gravity vedl na této mapě, poté jsme se dostali do situace, ve které to bylo 6-5 stále pro Team Gravity, ale ve finále sečteno podtrženo, po 6 kolech tedy jsme viděli výsledek 6-0, ale ze zbylých 9 kol už to bylo pouze jedno kolo pro Team Gravity a to je samozřejmě málo, a to znamená, že to také tak nějak potrhlo tuhle tu první polovinu. Kdo se zatím úplně nerozstřílel, tak to je Zuris, který tady rozhodně chybí, ten byl na první mapě opravdu hodně vidět, tentokrát je tak trochu v ústraní se 6 killy, na druhé straně je to tentokrát Beastík, ale přesto všechno, máme tady před sebou ještě druhou polovinu a tím pádem zatím samozřejmě stále velkou příležitost jak pro tyhle ty hráče, kterým se tím úplně nedaří, tak hlavně pro oba dva týmy, aby se připsali těch důležitých 16 bodů a pro Team Gravity zamířili na třetí mapu, anebo pro Team Sinners zamířili do naší první ligy v rámci Tipsport Q-ligy. Tak opravdu jsme si nemohli vybrat lepší zápas takhle nakonec, protože opravdu tohle je vyrovnaná série. A bude tak strašně záležet, jakým způsobem do tohohle z toho dokáží vstoupit Gravity. A je to pistolkové kolo, které prostě pořád rozhoduje. Pořád to má vliv, minimálně ještě na to jedno další kolo. Kdy opravdu, samozřejmě, vyhrajete pistolky a tak podle té situace dochází k tomu, jestli forsnete. No a je to tak o to, aby se tady Beastík připsal kill. Nakonec je to ale Neofrag, který zabije ještě dalšího hráče. No a dobitý Ačkový site. Teď už to budou mít ale zase na druhé straně Gravity strašně složité, protože opravdu dojde k plentnutí. Je tam Beastie, který má 6 životů, to znamená opravdu stačí, aby jeden z hráčů Gravity do něj fouknul a on umře. Takže opravdu tady těch životů není na rozdávání, je to ale Kenny, který umírá pod palbou šupička. No a ten push, vypadá to, že hnedka trojice hráčů Gravity půjde přes ten čert, tady přichází ještě flash, ale ten nakonec nikoho nenachází a je to tak pouze na dvojici hráčů, ale kdy Neofrag zabil jenom jednoho hráčů, šok, nedokázal na to zareagovat. A je to tak pouze na Beastíkovi, který má 6 životů, je 1v2 situace, moc dobře, když se tam jeho protihráči nachází, nakonec si připisuje první kill, ale ten druhý už nedokáže trefit. Je to pravděpodobně tím, že člověk sedí vedle tebe? 3v5 retake, já řeknu, že to není možné, nebo je to skoro nemožné. No a je to Kaparzov. Skoro, tak ještě to v pohodě. Všechny by řekl, že už to mají vyhraný. Že můžou jít domů a vlastně tak vyhráli a mají ten postup. Ne, je to Kaparzov, který nakonec defuzuje bombu 8-8. No a teď zase, vidíme plentnutá bomba. Takže jak jsem říkal, ty finance na straně Sinners vypadají daleko lépe, ale máme tam dva kalachy, jeden Deagle, Galil a Kalach, to prostě a bez žádných granátů, je tam Beastie, který má dva flashe Molotov Smoke, je tam o to, aby prostě něco udělal. Teď můžou hrát do karet to, že se otevřely ty skyboxy právě na tomhle prostoru, tak aby si mohl v klidu zasmoukovat to, co potřebuje, protože on opravdu potřebuje ten svůj smoke využít perfektně. Ale má Molotov, já jsem se špatně podíval, má Molotov. A teď otázka, jestli se dají pozor na Zurise, který se nachází v úhle, v moment, kdy mu tam přiletí Molotov, tak vlastně nemá šanci se z toho dostat. Protože on prostě bude pod palbou a budou hráči kryt, ale vypadá to, že tam ten Molotov nepřichází, nakonec přichází ještě pop flash. Zetko, ale tenhle se nesmírně důležitý duel vyhrává, zabíjí Zurise a je to tak pouze na šupičkový, který se nachází momentálně na mapě na sajtu, ani to se mu nepodaří. Zetko si připisuje další kill. 5 hráčů se nachází na Bčkovém sajtu, nebude problém plentnout bombu. No a je to ten 3v5 retake. Dobře, na Ačku to bylo trošičku reálnější, ale teď si myslím, že opravdu Gravity mají nesmírně těžký kol a ani bych se nedivil, kdyby se to rozhodli savenout a vypadá to opravdu tak. Kaparzo a teď už dokonce i Mikey, který byl posledním hráčem tak trošičku vytaženým, se rozhodne savenout své zbraně, protože opravdu v téhle té situaci Gravity si nemůžou dovolit ztratit nějaké větší zbraně, nemůžou si dovolit přijít o finance, protože přece jenom to následné kolo by muselo jít čistě full eco. No a do toho fulleka samozřejmě oni nechtějí jít a právě proto se teďka v tuhle chvíli posnaží nějakým způsobem zachránit své zbraně. Myslím si, že Budvar se teďka hodně leknul, protože neuviděl pouze jednoho soupeře, ale rovnou soupeře dva. No a uvidíme tady, jestli tady tahle ta trojice hráčů na straně týmu Gravity ještě si počká s těmito zbraněmi do dalšího kola, protože minimálně Neofrag se na ně bude chtít jít podívat. Ten má AKčko a on by se o něj měl tak trochu bát, ale nakonec
Kaparza dokázal poslat zemi, což díky tomu samozřejmě Kaparza nebude mít scout do tohoto kola, minimálně ne ze svých vlastních financí, protože těch tam nemá úplně moc, ale nakonec přece jenom mu někdo z jeho spoluhráčů ten scout nakoupil. No a znamená to jediné, že Kaparza ještě dokoupil defuse kit, kevlar a helmu a dva flashe, takže ve finále tady ještě stále je relativně zajímavý setup zbraní i na straně týmu Gravity, ale pozor, oni tady hrají zase v podstatě o dvě kola, protože pokud tým Gravity prohrají v tomhletom 18. kole, tak Sinners získají 10. ale zároveň i 11. bod, protože tam už by si tým Gravity opravdu museli vzít eko a to by bylo hodně čisté eko a tím pádem obrovská šance na straně týmu Sinners se dostat už hned do tříbodového náskoku. Teď jsme tam mohli vidět první, řekněme, výměnu názoru, co se týče scoutu. Byl to Kaparzo, který ztratil některé ze svých životů, a Kenny, který se tady jednoduše poškal na Mikeyho, který šel dozad. Jak očekával i druhého hráče, a tím druhým hráčem tady může být Budvar. Teď by to chtělo, aby si hráči na straně Sinners hlavně pohlídali svá záda, což by se jim ale mělo povést. Času je tady ještě stále spousta a vzhledem k tomu, že jsou v situaci 5-3, tak by si to tady tuhle tady v tenhle moment neměli nechat vzít. Je to zase ten magický 3v5 klač. Měli jsme to na Ačku už úspěšně, no ale teďka opravdu, jak jsi říkal, musí si pohlídat ty záda a vypadá to, že Beastík, on samozřejmě není důvod, aby tady nikdo nebyl, protože přece jenom pokud postupoval ten útok přes ten long, tak vy tam potřebujete jednoho hráče nechat Beastík, který nakonec dostal damage od scoutu. Ono v případě, že vaši spoluhráči mají deagle, tak ono ten damage scoutem, který rozdáte, je vlastně strašně důležitý, protože pak jste z toho deagle jenom na ránu. No ale tohle z toho zase vypadá ze strany Gravity na nějaký ten pokus o save, aspoň částečně zabít hráče právě Sinners, protože oni tady pushují ten mid, ale nakonec tady Neofrag nehituje ty rány, které potřeboval, nakonec se mu teda ale Kaparza podařil zabít, Budvar to okamžitě refragovává. Ale tak trochu odezdal Kalacha, pro kterého by si pravděpodobně Šuplíček neměl problémy dojít. A je to tak, chopí se téhle z té zbraně, ale pro Gravity to vůbec nic neřeší, ono savenutá MP9 a Kalach je strašně málo, to prostě není to, co oni potřebují a vypadá to, že opravdu se spíš rozhodnou pro to full eco, kdy maximálně vidíme tady Kaparza, kterému byl dropnut právě deagle, ale ono, když máte na té druhé straně ještě Zurise se 2000 Mikey, má ještě o 100 méně, tak to je opravdu strašně málo a vidíme tady staknutý Bčkový site, hnedka pětice hráčů se tady bude nacházet, smuknutými tak, aby zamezili bizy, no ale tady bude mít čok jednoduchou práci, nakonec je to ale právě ten Kalach, který hraje v jeho prospěch, Neofrag to okamžitě refragovává, znamená situace 4v2, no dva hráči se nachází na Bčku, respektive jeden z nich to teďka stáhnu už na mid. Budvar si tady připisuje důležitý kill, protože momentálně sice přišel o většinu svých životů, chopí se druhé zbraně, no a má právě možnost zakolovat Mike, mu, že se tam nachází další zbraně, to znamená Mike si toho bude moc chopit. Otázka, jestli budou v téhle té situaci chtít saveovat, nebo se o to pokusí. Mike nemá vestu, Budvar má helmu i vestu, to znamená zase tam ty finance hrajou trošičku v jeho prospěch tomu, aby to savenuli a vypadá to, že opravdu se budou zdržovat kolem těch kat, tak aby si v klidu došli pro tyhle zbraně, protože přece jenom oni potřebují dát do pořádku svoji ekonomiku a tohle je ten dobrý krok, protože přece jenom Budvar bude mít na AVPčko. Budvar bude mít na tuhle zbraň, která bude nesmírně důležitá. Jo, to je správný krok na straně týmu Gravity, protože opravdu v tenhle moment, jak říkáš, Budvar sice má kevlar a helmu, ale má těch 13 životů, takže v tenhle moment by to nehrálo zase takovou roli. Naopak v tom následujícím kole tak bude moct, jak říkáš, koupit případně AVP pro Kaparza nebo pro koukoliv jiného. A to by měl být přesně ten, řekněme, ta výhoda, kterou teďka díky tomu saveu získají. Stále to bude rozdíl pouze 3 bodů, takže to zase není nic tak razantního, nic tak velkého. No a myslím si, že pro tým Gravity tady ještě stále není vůbec tenhle ten zápas nějak ztracen nebo rozhodnut. Myslím si, že oni stále vědí, že si tady tuhle tu mapu zvolili, protože ji hrát umí a myslím si, že v tomhle tom následujícím tady 20. kole nám to budou chtít předvést. No a to Vipo, o kterém jsme tady oba dva mluvili, tak se teď v tuhle chvíli tady stává skutečností. Je to tady Kaparzo, který ho v tuhle chvíli drží. Stejně jako v těch minulých kolech i tentokrát nakoupil ten důležitý kevlar a helmu, stejně tak také jako defuse kit. No a znamená to další opravdu hodně zajímavé kolo před námi, protože 20. kolo je ve znamení fullbuye a VPčka pouze na jedné straně, ale přesto všechno to bude zase kolo, ve kterém Sinners můžou zamířit k 12. a následně případnému 13. bodu, anebo tým Gravity, který by měli začít pomalinko listě tak trošku likvidovat tu ekonomiku, protože tu mají Sinners na své straně opravdu silnou.
No tak, zároveň jestli se nepletu, tak to byly právě Gravity, který na Miráži vedli stejným poměrem a nakonec si v overtimeu dokázali připsat tohle vítězství, takže opravdu, jak si říkal, pro Gravity není vůbec nic nějakým způsobem rozhodnuto, ale je to tak Kapi, který tady přidává další kill, Beastie k tomu dokáže refragovat Mikeyho, ale zabíjí právě Kaparza, to znamená částečně dobitý Ečkový site, částečně už neplatí, protože Neofrag zabíjí Budvara, no a je to tak na dvojici hráčů právě týmu Gravity, kteří potřebují klačnout, ale je tady krásná pozice, kterou by měl Neofrag zvládnout, nakonec je to Šopiček, který mu posílá krásnou hlavu, ale podívej se na to okamžitý call. Pojďme to savenout, já mám zase 9 životů a tohle by mohl být pro Gravity obrovský problém, protože oni prostě nemůžou savovat každé kolo, no opravdu budou muset začít vyhrávat, protože 12-8 už nebezpečně klepe na dveře tomu konci. No a tady to už na ty dveře samozřejmě klepe i ta bomba, protože ta v tenhle moment bude tíkat a vzhledem k tomu, že se zase Šuplíček společně s Zurysem nachází na úplně druhé straně mapy, tak je jasné, že do tohoto kola už nepromluví. Naopak pánové na straně Sinners teďka zvažovali, jestli tedy AWP vzít nebo nevzít. Je dost možné, že to byl právě Kenny, který si zakoloval z toho svého mrtvého stavu, že si to AWP velice rád tedy do toho dalšího kola vezme. No, znamená to jediné. Sinners opravdu tady zamířili ke 12. bodu, který teďka v tuhle chvíli získává to zmiňované AWP. No, na druhé straně žádné AWP nebude, protože na něj teď v tuhle chvíli v podstatě nikdo z hráčů nemá. Naopak oni se teďka pokusí pouze srovnat ekonomiku, to znamená hrají pouze na dvě primární zbraně a to je zase obrovská výhoda na straně Sinners, kteří zatím krůček po krůčku jdou k tomu případnému vítězství a postupu do naší primární ligy za stavu 2-0. Jezak prohrávali 6-0 a teď vedou 12-8, to je opravdu obrovský rozdíl v počtu kolech a Gravity se na to nepodařilo zareagovat. Oni poslední tři kola prostě saveovali zbraně a to vypovídá kompletně úplně ovšem, kdy opravdu se nedaří nějakým způsobem získat výhodu. Je to ale právě je to právě Šok, který si připsal další killy, ale Neofrag tomu posílá hnedka dvojici fragu, kdy Budvar sice zabil Zetka, no ale to vůbec nic neznamená, protože je to zase Kaparzo, Šuplík, zase 2v4 situace. Teď se tady pravděpodobně Šuplíkovi podaří odchytnout jednoho hráče, ne, nakonec se nepodařilo zvládnout, byla tam hnedka trojice, kterou mohl poslat k zemi, ale nechává Kennymu 11 životů, Šokovi nechává 20, ale to jsou prostě ty životy, pokud jste naživu, tak vy pořád můžete zabíjet, to se také tak stalo, Šok ho ukončil, no a Kaparzo je 1v4 situaci, má sice proti sobě dvojici hráčů, kterou svým díglem, teď už teda se mu podařilo sebrat SGčko, ale nakonec je to Beastie, který ukončuje život Kaparzovi. Srovnaná ekonomika sice na straně týmu Gravity, ale 13-8 pro Sinners a tohle je opravdu obrovský problém, no a ten nákup, který momentálně tým Gravity budou mít a že mají dvě VIPa, je ten naprosto kritický, protože v případě, že se jim podaří prohrát tohle kolo, tak Sinners si pravděpodobně budou mít velkou možnost zajistit ten 15. bodík. Tohle je zase to kolo, o kterém jsem mluvil tak trochu za dva. Je tomu tak, je to za dva, hlavně je to opravdu v situaci, ve které už by ani ty další tři body v podstatě nebyly potřeba, protože Sinners by jeden z nich získali zadarmo. Takhle se teď dostávají minimálně k tomu důležitému open killu, no a jedno z těch AWPček teďka se pokusí využít Kaparzo, protože Kaparzo teďka kouká správným směrem do pitu, tam se nachází jeden z jeho soupeřů, ale tady musí být hodně důležitý ten flake, protože právě tam by případně mohl odchytit alespoň jednou ze soupeřů. Nakonec je to ale to druhé AWP a je jim tedy Zurys, který jako první otevírá, bylo to na té midové pozici. Kaparzo mezi tím odrotoval směrem shortu, ale tam ho nachází Kenny, jakož to jediný AWPčka z druhé strany, Beastík pokračuje nadále. No a Zurys mysnul v tenhle ten důležitý moment, stejně tak také mysnul také Kenny, ale Beastík už si se svým spoluhráčem dokázal tak nějak tuhletu situaci rozložit. No a Šuplík, ten je teďka v tuhle chvíli situace, ve které sice získává i druhý kill v tomhletom kole, no ale je to stále strašně složité a těžko říct, co v této situaci bude dělat, když je Beastík už takhle agresivně vytažen ze shortu a dostane tak jednoduchý příděl tohoto killu, který získal takhle dozad svého soupeře. A opravdu ta ekonomika na straně týmu Gravity je strašně špatná. Ono samozřejmě to bude stačit na nějaký částečný nákup, ale částečný nákup v moment, kdy vedete 6-0 a najednou prohráváte 14-8, rozhodně není věc, kterou byste chtěli mít. Vidíme tam MP9, vidíme tam FAMAS, 3 M4 a víceméně bez utility. Nakonec vypadá to, že ze strany Sinners uvidíme rychlý push. A je to vychází Neofrag s Beastíkem, tady připisují krásné dva killy. Mají dobitý Bčkový site, mezi tím Zorys ještě na druhé straně ubírá. Je to právě Kenny, který si připsal důležitý kill na longu. Vidíme tam hnedka dvojici hráčů, tady to bude pravděpodobně jednoduché kolo, bude to ten 15. bodík, který si Sinners připíší a tým Gravity tak bude čelit hnedka sérii match pointů právě proti Sinners, bude to hnedka 7 match pointů, kteří budou muset odvrátit k tomu, aby se dostali do overtimeu a aspoň trochu měli možnost si zahrát o tu poslední mapu, kterou by byl případně Nuke, ale to zatím vypadá, že opravdu se na to nedostaneme. Teď tady ještě přichází chytrý hunt ze strany týmu Sinners, kdy se podařilo nakonec odchytit oba dva své protihráče. To znamená, že
ekonomika týmu Gravity bude zase skoro na nule. 3500, to opravdu nechcete do toho dost možná posledního kola dnešního dne. A zase na druhé straně si můžou vybrat. Oni si můžou vybrat, jestli opravdu chtějí AVPčko jedno, mají tam dva krígy, no a k tomu dva kalachy. Tohle je opravdu skvělá výchozí pozice. Nakonec Kenny, tam nechybilo mnoho k tomu, aby otevřel hnedka takhle ze začátku. Konec se mu to tady ale nepodařilo. Každopádně, co musíme zmínit, tak to je to, že tým Gravity v druhé polovině zatím nezískali ani jeden jediný bod, a to je samozřejmě, pardon, ne jediný, získali samozřejmě to pistolkové kolo, ale od té doby, od toho druhého kola, ve kterém to tam dobře si dnes dokázali, řekněme, ještě nakoupit, tak nezískali ani jeden jediný bod a teď bych potřeboval získat hned 7 v řadě a to jim Neofrag ani Kenny teďka v tuhle chvíli nechtějí dovolit. Stejně také se teď v tuhle chvíli prosadil Šok. Kaparzo už tady dostal zásah skrze dřevo. Neofrag popravil tohoto hráče a to znamená jediné. Dámy a pánové, my tady máme konec tohoto zápasu. Protože Šuplík je sice kvalitním hráčem, to nepopírám, ale v situaci 1-4 to bude mít až příliš složité a Neofrag si s tímhle hráčem jednoduše poradil, získal 3 kola v tomto posledním kole a znamená to jediné. 16-8 je výsledek na druhé mapě a Sinners za stavu 2-0 postupují do naší primární typ sportků ligy. Tady opravdu od toho stavu 6-0, kdy vedli naprosto jednoznačně Gravity, tak najednou, určitě se na to zeptáme, ale to, co se tam najednou ze strany se nestalo, jako by někdo lusknul prstem a úplně jiný přístup. A ono, ta následně taktická pauza přišla až po 2 kola potom, jestli se nepletu. Tam opravdu nedošlo k tomu timeoutu. Najednou si hráči řekli něco mezi sebou, jiný přístup, podařilo se jim získat 2 kola, najednou se kompletně dostali do zápasu a to, jakým způsobem dominovali na Dustu, to opravdu bylo něco, co jsme tady spíš viděli v těch předchozích zápasech a měli to jednoznačně pod svojí kontrolou.